No, dobrý, dobrý, dobrý. Tak, bude to fungovat? Bude to fungovat, perfektní. Takže, tohle, pro ty, co nám neví, tohle je tier list všech, nebo ne všech, obviously ne všech, ale takových těch důležitějších lore charakterů, které se nachází ve World of Warcraftu. A my si uděláme kompletní tier list. Takže máme tady S-ko, což je super, no, asi předpokládám, že by takhle, že super, což je jakože nejlepší. Máme tady A-čko, B-čko, C-čko a D-čko. Takže, hi YouTube, všichni pozdravte na YouTube, jakož tohle bude na YouTube a my si začneme. Máme tady moc velmi zajímavých charakterů. Všechny charaktery bych měl znát, pokud nebudu nějakého charaktera znát, tak se mi můžete vysmát, že jsou ta největší pepejga na světě a že nerozumím lore, ale máme tady jako první nějakého Draenaje. Ne, dobře, máme tady Jirel. Máme tady Jirel, což je alternativní Jirel, co? Předpokládám, že alternativní Jirel. Takže alternativní Jirel nebude Esko, rozhodně to nebude Esko. Je to takový charakter, já tady nebudu nikam zatím házet, je to charakter, který je by the way, nebudu to moc příliš moc okecávat, ale dobře, Jirel. Co můžu říct o Jirel? Je to velmi zajímavý charakter, myslím, že ve World of Draenor měl celkem zajímavou jakože roli. Nemyslím si, že je to jakýkoliv z lepších hlory charakterů, jako je třeba Esko nebo Ačko, protože to nedám do Eska nebo do Ačka, protože to, co s ní udělali naposledy, když s ní vlastně udělali takového toho Light Hitlera, když s ní prostě udělali takovou protože touží jenom čistě jakože za pomocí světla očistit celý Draenor a tohle je právě že její questlinka, která jakkoliv nebyla, jakkoliv rozvíjena, bylo to jediné, co jsme mohli vidět, tak bylo vlastně při rekrutování Magar Orků. Co se mi opravdu moc nelíbilo, nevím jestli ten quest arc, jestli to bude někde pokračovat, nebo celkově její lore, jestli bude někam pokračovat, ale za to, co jsme mohli vidět ve World of Draenor, já bych jí dal do C-čka. Já si myslím, že patří do C-čka, není to úplně nejhorší charakter, ale to, co s ní udělali. No, víte co, možná beč. Ne, tady budou mnohem lepší charaktery, dáme to do Cčka. Já si myslím, že Cčko bude dobrý. Cčko bude tak akorát, já si myslím, že tohle charakter by měl patřit na Cčko, že Bčko se nezaslouží, jakož tady budou rozhodně lepší charaktery než ona, ale nemyslím si, že se zaslouží Dčko, jako většina charakterů z World of fucking Draenor, ale myslím si, že se zaslouží Cčko. Já nevím, jestli to mám nějak více jakože vysvětlovat, ale myslím, že se zaslouží Cčko. Ysera. Ysera je zelený dražší aspekt, samozřejmě to je jeden z pěti dražších aspektů. Její lore je velmi dobré, její konec je výborný, já si myslím, že měla opravdu jakože dobrý konec. Buďme reální, kdo neuronil slzu při tom, co umřela. Takže Ysera měla opravdu velmi dobrý příběh, její konec byl perfektně zakončený, její příběh dával smysl. Zažila si hodně jakože toho, když bojovala proti Galakrondovi, což je hodně zajímavé, to se ho doporučuji přečíst. Ale taktéž jakože co se týče mezi ostatními draky a její podíl třeba u Deathwinga, a.k.a. Neltharion během kataklizmu. Takže Ysera si stále nemyslím, že si zaslouží Esko, protože to není tak dobrý charakter jako některé charaktery, které tady budou. Ale zaslouží se rozhodně Ačko. Ačko je velmi dobré a myslím, že Ysera se zaslouží Ačko. Eigvin. Kurva, teď jsem si uvědomil, že neznám tenhle charakter, no god fucking damn it, to je jeden charakter, to je ten z toho Dalaranu, já se nemůžu vzpomínat, jak se jmenuje. No to je jedno, máme tady Eigvin. Eigvin je velmi zajímavý charakter, který hrál důležitou roli hlavně v příběhu Jainy, jak nejspíše víte, a taktéž jako je samozřejmě v porážce Avataru Sargerase, ne přímo samotnou Sargerase, ale v Avataru Sargerase. Co si myslím o Eigvin? Eigvin si myslím, že si zaslouží asi Bčko, jelikož jde o zajímavý charakter, myslím, že její konec, anebo celkově její příběh, jaký byl, že není úplně perfektní. A líbí se mi to, že se objevila v Tomb of Sargeras. Víte co? A ne, nechám tuto na C-čku, nechám tady. Uvažoval jsem, že bych tuhle posunul jakože na D-čko a nechám na C-čku. Eigvin je rozhodně lepší než Jirel, protože mi to přijde jako velmi zajímavý charakter. Její konec se mi úplně nelíbil, nelíbilo se mi přesně, jak bylo napsané její lore, ale líbilo se mi, že se opět objevila v Tomb of Sargeras, která nás vlastně trošku doprovázela a to jí dává takové menší bonusové bodíky, ale myslím, že Eigvin se zaslouží Bčko. Tohle? Co je to za charakter? Co je to za charakter? Modera to není, to je ten Parchant, on je v Dalaranu. Ale jo, mi tady píše. Je v Dalaranu. Protože já tento charakter vůbec neznám. Já se musím přiznat, já jsem říkal, že budu znát úplně všechny charaktery, ale já tenhle charakter neznám. Tohle je snad jediný charakter, který neznám. Já se koukám tady na ostatní charaktery. Všechny ostatní znám, doufám. Doufám, že úplně všechny tady budu znát. A tohle je jediný charakter, který neznám. Co chtějí ti editě z Expost? Vůbec netuším, co chtějí z Expost. Toto nechám, víte co, já ho nechám tady nakonec a budeme pokračovat. Máme tady obviously draku. Draka mi přijde jako takový Bčkový charakter. Pomlouvali tě?
I don't know, I don't care, I don't give a shit, nevím, vůbec mi to jedno. Tak, máme tady Bčko, máme tady draku. V drace, draku dám asi na Bčko, jelikož myslím, že se slouží Bčko. Draka je velmi zajímavý charakter, je to samozřejmě žena. Trolla, jak nejpíše všichni víte. I když, no jo, nechal bych to asi na Bčku. Bčko je takové vhodné, myslím, že její příběh je dobře napsaný. Nehraje jakoukoliv důležitou roli, jako je třeba Eggwyn, a proto si myslím, že bude horší než Eggwyn. Ale nehraje takovou důležitou roli, jako je právě třeba ona. A naopak, její příběh je dobře napsaný. Nemá nějaký moc jakože zajímavý příběh, ale není nějak špatně napsaný. Nemyslím si, že je nějak špatně napsaný. Hraje celkem vitální právě že postavu v Trollově příběhu a tak. Tak já si myslím, že to se zaslouží Bčko. To rozhodně to vůbec nepoznám, nemá až tak dobrou roli, tak bych jí dal na Cčko. Není to Ronin? Ronin to není. Ronin to určitě není. Ronin. Ronin určitě vypadá tak. Ronin určitě tak nevypadá, on vypadá úplně jinak. A Ronin tam myslím, že někde bude. To je ten mák, já si ho pamatuju. Já si ho pamatuju, ale nemůžu si vzpomnět, jak se jmenuje vůbec. Vůbec nemůžu vzpomnět. Tak, tohle bych nechal asi na Bčku, já si myslím, že draka nemá opravdu nějaký špatné lore. A mám celkem dobře napsaný, i když nehraje takovou důležitou roli. Akama. Akama mě, hele, kdy mi tady píše na vůzku? Hele, to je Pact House, tak, pohodička. Tak, dáme to tady zpátky. No, to jsem, kam jsem ho hodil? Ten někam tady hodil, no whatever, víte co? Půjdeme tady na tu, půjdeme tady na Varisu. Varisa mi přijde jako velmi dobrý charakter, myslím, že taky si zaslouží Bčko, draka rozhodně půjde za ní, jelikož není tak dobrá. No, ale, Aleria, nevím, že jsem řekl Varisa. Aleria, tohle Aleria. Aleria si myslím, že je velmi dobrý charakter. Samozřejmě, Aleria, jsem se spletl, Varisa tam bude později. To je takové skafnuté. Nevím, co k ním opravdu říkat. Aleria je dobrá, líbí se mi to, co se s ní stalo především během Legionu, kdy vlastně s ní udělali takové tu Void, víte, co tu Void Entity, když vlastně vsala do sebe to náru. Vsala do sebe náru vlastně z toho. Vlastně, to bylo v tém, to bylo v Seed of Triumvirat. Jsem se moc vzpomněl, jak se jmenuje ta lokace. Líbilo se mi, co s ní udělali, líbilo se mi, jak teď momentálně pokračuje její příběh a to, co si prožila s Turalionem. Nemluvě o tom, že ten její příběh, který je napsaný v Thousand Years of War, kdy byla vlastně s Turalionem, tak ten se mi hrozně líbil. A i když jí nedám Ačko, podobně jako Isara, jelikože Isara je daleko lepší, a nedám ji ani jakože před tu, nedám ji jako před Eggwyn, tak si myslím, že je to velmi dobrý charakter, její lore dává smysl. A prostě myslím, že je dobrá. Myslím, že je to celkem dobrý charakter. Já to nebudu zase nějak moc rozvádět, jinak tady budeme zase 5 hodin. Alexstrasza. Dáme ji po boku Isary. Asi bych ji dal po boku Isary. Alexstrasza samozřejmě červený drak, červený dračí aspekt, který byl hrál taktéž hodně důležitou roli. Především jakože ona byla hodně často po boku Isary. To vlastně víte, že možná Isara, když se narodila, tak byla jenom takové jako slabé dráče a byla to právě Alexstrasza, která si jí měla pomoct. Isara je vlastně daleko mladší než Alexstrasza. Ale Alexstrasza je velmi zajímavý charakter. Líbilo se mi, ona hodně jako se propojuje s tou Isarou. Takže nemůžu tady opravdu k ní říct něco speciálního. A líbí se mi celkově ten koncept. Líbí se mi to, že ona je vlastně červená dračice, která dává jak život, tak ten život bere. A tak, jsou takové sestry. To není Lothar, má takový zajímavý vous. Nevím, koukneme potom, až se k tomu dostaneme. Lesby, ale oni mají hodně společné lore, jakože oni mají hodně společné lore. Často, když se něco stane a je tam třeba Isara, tak je tam i Alexstrasza. A právě z toho důvodu, oni jsou jakože často při sobě. Anduin. Anduin je... Bčkový charakter. Lepší možná než Eggwyn. Ne, lepší že Eggwyn nebude, fuck it. Lepší že Eggwyn nebude. Anduin je celkem zajímavý charakter, je to samozřejmě syn Varyana Vryna. A velmi důležitá a prominentní postava především Battle for Azeroth, kde si myslím, že jeho příběh se rozvíjel velmi dobře. Moc se mi líbilo, jak se Anduinův příběh rozvíjel právě během Battle for Azeroth. Nikdy jindy, prostě opravdu se mi líbí, jakože jak se rozvíjel Battle for Azeroth. Jeho příběh předtím byl takový... C-čkový, řekl bych, kdybych jakože měl porovnat Anduina, tak měl porovnat Anduina do Legionu, možná do Legionu, v Legionu měl taky hodně velký jakože charakter development. A kdybych to měl porovnat do Legionu, tak já bych ho dal určitě na C-čko, ale tak ho dám na B-čko, jelikož kvůli tomu, jak se to vyvíjelo Battle for Azeroth a co dokázal, jak se vlastně s něho stal Menduin, víte, jak se říká prostě mým, takže z toho důvodu ho mám tady na B-čko, ale stále si nemyslím, že je lepší než Eggwyn. Zapy boy. Kam se dá zapy boje? Tohle je takový chat favorite. Je takový chat favorite, kam se ty aby dal za Pip-boye? Tady k čemu nemůžu říct opravdu nějaké velké lore, kam byste chtěli, aby dal za Pip-boye? Nechám to na vás, víte co? Nechám to na vás. To je Vranduin. Víte co, já dám za Pip-boye na to, na Cčko.
Jako on je, já vím, že je to takový charakter a on neměl žádné ty, on neměl žádné velké lore, nehrál žádnou důležitou roli. Byl to jenom takový charakter favorite, především díky tomu, co vlastně si prožil za Sourfangem a jako hrál roli v Sourfangova příběhu. Ne, actually víte co, i když měl krátký příběh, tak aby ho možná dal nakonec toho. Nebo ne, já ho dám na Cčko, já ho nechám na Cčko, ne, nebudu ho dávat na Bčko. Nechám ho na Cčko. Má moc krátké lore, moc o něm toho nevíme. Víme o tom, že samozřejmě Zappy Boy, všichni známe Zappy Boye, ale nevím, co opravdu k němu říct. Je to takový příběh, on hrál opravdu jenom jakože roli v tom Sourfangovém příběhu. Je to nová postava, která se nějak moc neměla čas rozvíjet a objevila se teprve z Battle for Azeroth, takže ji nemůže dát na lepší pozici. A nemyslím si, že ten jeho příběh je špatný. Takže tak. Archimonde půjde rozhodně do Ačka. Já si myslím, že Archimonde je úžasný charakter. Hele, já tady mám hrozně charakter, já nesmím to tak okecávat, ty vole. Archimonde je dobrý charakter, je to jeden ze tří démonů Triumvirátu, který se nacházel na Argusu. Pojďme tady úplně repgat, ty vole. Ale Archimonde se mi líbí jakožto charakter. Je horší asi než Aspekti, ale líbí se mi, jaký to byl démon, který hrál velmi důležitou roli v zničení Dalaranu a taktéž jakože v ostatních věcech, kde se podílel. A především ve válce Prastarý, kdy bojoval proti Malfurionovi a proti ostatním. Takže myslím, že tento Archimonde se rozhodně zaslouží Ačko. Potom tu máme Arthase, bam, přeskočíme, nemusíme vůbec nic říkat, Arthas je ten nejúžasnější charakter ze všech, je to můj bias a prostě vám řeknu, že Arthas je výborný charakter, prostě Arthas, chápete, to je Ačko, tohle, nebo Esko, tohle je 100% Esko, o tomhle se ani nemusíme bavit. Lady Ashwain, nepřijde mi jako velmi špatný charakter, přijde mi, že její příběh je celkem zajímavý a je to takový ten záporák, je to takový ten charakter, kterého máte nenávidět. To se mi právě že líbí, protože pokud Blizzard dokáže napsat dobrý charakter, který máte nenávidět a lidi ho opravdu nenávidí, tak se zaslouží aspoň Bčko. Já bych jí dal aspoň na Bčko, protože si nemyslím, že má špatnou, že má špatný příběh. Měl celkem zajímavou questlingu, měl celkově zajímavý prostě vývoj, který byl Battle for Azeroth. A ona je na tom stejně jako Garitos. Lidi říkají prostě, že ji nenávidí, prostě je to na hovno charakter, že je to úplná kráva, ty vole snad jí co nejdřív zabijeme a potom samozřejmě obviously víme, co se stalo s Ashwainkou, ale to je právě to dobré, že lidi oni můžou říct, že je to prostě špatný charakter a to se mi líbí, pokud každý napsat charakter, který je opravdu špatný a který dává smysl, tak je to dobrý, to je úplně jasný. A potom samozřejmě, vy víte, co se stalo, samozřejmě skončila v Nazjataru a to si myslím, že byl výborný konec pro její příběh. Takže tak, nemá dostatečně dlouhý příběh, aby se zasloužil Ačko, anebo po případě Esko. Ta Blood Mother Athena, Antina? Jak se jmenovala? Anténa, já jsem ji říkal vždycky Anténa. Anténa byla v Nazmiru, takže tam mi přijde jako Cčko, mi to přišlo opravdu jako velmi zajímavý charakter. Nepřišlo mi to jako moc zajímavý charakter, upřímně. Vedla tu questlinku, která byla v Nazmiru a která nás tam přivedla, tak proto si nezaslouží Dčko, ale nepřišlo mi to moc zajímavý. Dčko, Pepiga. Ne, do Dčka ji nedám. Do Dčka tady budou určitě ještě charaktery, které si zaslouží Dčko. Ale dám ji jako poslední v Cčku. Nemyslím, že má tak zajímavý charakter, měla krátký příběh a splnila roli, kterou tam měla prostě. Měla prostě takovou roli a tu splnila. Ashara. Buď bude nejlepší Ačko, anebo Esko. SS. Ačko, anebo Esko. Buď nejlepší Ačko, anebo Esko. Víte, co já dám na Esko? Protože královna Ashara, opravdu velmi důležitý charakter, který hrál především roli během války Prastarých. Ve válce Prastarých byla velmi důležitým charakterem, prakticky tím nejdůležitějším z celého toho, jinak by to tam neexistovalo tak, jak to bylo. Její příběh se mi moc líbil. Líbilo se mi, že Blizzard ji nechal tak trošičku postraní, nechali po velmi dlouhou dobu postraní, aby teď, když Battle for Azeroth se objevila znova, tak aby opravdu měla comeback, lidem se to líbilo a lidi byli prostě jako, že holy shit, máme tady Ašaru. Tak to se mi moc líbilo, že ji tam prostě tak nechali ji tam trošku vyvařit ve vlastní šťávě, jak se říká. Takže a nakonec jako je tam jí přivedli vlastně, do toho jsme dostali Warbringers, co bylo úplně výborné a prostě myslím si, že je to výborný charakter. Cairn Bloodhoof si zaslouží. Bčko. Nejlepší Bčko, možná Ačko. Petře, ty vůbec neumíš hodnotit Dčko, dát Cairnovi Dčko, what do you mean? Já bych to dal na Bčko. To je Bane? To není Bane. To je Cairn. To poznám. Takhle vypadá Cairn. Cairn takhle vypadal. Nevím, jestli tady bude někde Bane. Ne, počkat, tady máme Cairna. OK, tak nepoznám. Super Pejga. Tak tady, když mám porovnání, tak tady vlastně toto. To je Bane. Bane má horší lore než Cairn. Na Bčko.
Hodím to na Bčko, myslím, že je to celkem zajímavý charakter. Nemyslím si, že dostal tomu, co dokázal jeho otec, a rovnou jeho otce hodím na začátek Bčka, jelikož ten si myslím, že si zaslouží úplně jakože dobré místo, co se týče Bčka. Ale Ken mi přijde daleko zajímavější než Bane. Bane stále hrál velmi důležitou roli, především ve vybudování Thunder Bluffu po té, co Ken zemřel, a myslím, že hrál velmi dobrou roli v Battle for Azeroth, ale Ken je prostě zlato, Ken byl prostě výborný. Jako Ken byl daleko lepší než Bane. Já nevím, jestli možná někteří lidi se mnou nebudou souhlasit, někomu se bude více líbit Bane, a mi se líbilo hlavně to, co se prostě dělo s Kernem a všechno okolo něho během Rexorovy kampaně. Rexorova kampaň ta byla úplně úžasná. Tam jako jsme dělali, jak jsme zachraňovali vlastně Bane a víte, jak to ještě tam pokračovalo. Tam zatím bylo ještě zase jenom o něco více, takže Kern se mi rozhodně líbil z toho pohledu. A hlavně jak vedl ty Taureny po velmi dlouhou dobu a vlastně založil Thunder Bluff, jako známe dnes, aby to jeho syn převzal, to se mi velmi líbilo. A byl jsem slepý, nebo tam nevidím Sylvanas? Sylvanas tam určitě někde bude. Je tady někde Sylvanas, je tady někde... Hned vidím tu děvku. Hned vidím tu elfku. Elfku jsem chtěl říct. Bolvar mně přijde jako velmi velký letdown, hele, nemáme tady Shadowlands, to je trošku problém, Shadowlands bych možná trošku změnil názor, ale nedával by ho do Ačka, dal by ho mezi dal bych to jako nejlepší Ačko, protože si myslím, že Bolvar má velmi zajímavý příběh, celkově jakožto když byl ještě člověk, nejenom když byl Lich King, když vlastně nastoupil místo krále Varyana Vryna, když byl vlastně celý Storvin v pauze, že neměl prostě krále, já nevím, jak se tomu říkalo, tam byl proto nějaký přímo term, a on tam vlastně nastoupil, a společně s ním tam byl ještě Anduin, takže to bylo velmi zajímavé, to se mi velmi líbilo, a především Vrat Gejta, což je jeden z nejlepších cinematiků, které vůbec existují z celého World of Warcraftu, tam hrál velmi důležitou roli a prostě to, co udělal u Vrat Gejty, to bylo velmi dobrý. To bylo prostě úžasný, to bylo prostě dobrý, nevím, co k tomu více říct. A potom se s něho stal Lich King, a nejspíše víte, tak též výborný, jakože to, výborné, všechno okolo toho bylo prostě dobré. A trošku se mi nelíbilo to, co se s ním stalo během Shadowlands, to, co vlastně s ním udělala Sylvanas. Tam přišla Sylvanas a byla jakože... Tam nastřílela takové ty její šípečky do něho, no a nakonec ho porazila, ale právě z toho důvodu mu dávám tady Ačko a dávám mu nejlepší Ačko. Takže, Gorak Tul, já nemůžu tady moc okecávat, abych nebyl jako fucking cloud a neměl tady 5-hodinové epizody. Ty dementi dali obrázek její sošky, jo sošky, no všiml jsem si její sošku, tyjo. Gorak Tul se zaslouží asi Cčko. Rozhodně půjde na anténu, půjde pod Dyrel. Já si myslím, že Gorak Tul je zajímavý charakter, moc se mi líbil ten realm, ve kterém byl, co byl vlastně realm Drastu. Prostě v tém Drastu, jak se to jmenovalo přesně? Blighted Lands, víte co, ty Blighted Lands, kde byla vlastně potom ta, kde byla Jaina a takové okolo toho, to se mi velmi líbilo. A líbilo se mi všechno okolo té jeho rasy, co jsou vlastně Vrykulové, kteří pluli přes moře, dostali se do Drustvaru a potom se přejmenovali právě na to, jak to známe dnes. Takže to se mi líbilo, ale jakožto samotný charakter, mohl by hrát trošičku lepší roli, líbilo by se mi, kdyby byl trošku důležitější, jako co se týče toho. Kdyby byl trošku, nevím, byl více prostě ukázaný jako ten jejich král a byl prostě ukázaný jako... Já nevím, mě tam asi chybilo prostě, že mě nepřišel jako takový dobrý záporák. Mě promarněný potenciál, jo, to bude asi nejlepší. Oni s ním mohli udělat tohoto velkého krále všech Vrykulů, který by opravdu dělal jako takovou důležitou věc, ale potom jsme se dozvěděli, že to byla opravdu jenom, byla to jenom questlinka jakože v Drustvaru, kde jsme se dozvěděli a nakonec ho zabili v jednom dungeonu. Tady to je celkem vejstnuté. Ještě žalud nereaguje na Vovida, Mitch 5-hodinový tier list, Zeus 10-hodinová reakce, přesně tak. A já hodím ho sem. Bran Bronzebeard, je to archeolog, starý dobrý archeolog. Mně se líbí jeho příběh. Já si myslím, že vždycky v příběhu by mělo být místo pro takovéhle charaktery, jako je právě třeba Bran. Já bych ho hodil vysoko. Já bych ho hodil možná sem. Protože Bran se mi moc líbí. Je to takový archeolog, je to prostě archeolog, který je ve World of Warcraftu. Jeho příběh dává smysl, je to takový velejší charakter, ale to je právě na něm to dobré, že oni ho nepotřebují dávat nějak jakože dopředu, nepotřebují ho nějak nutit všem, jakože tady máte Brana a prostě toto je jeho příběh a tohle všechno kolem něho. Je to prostě archeolog, který se dělá svoje. A je s námi už velmi dlouhou dobu. Já se nepletu, bylo to už od Vodeleku, jsme s ním měli hodně důležité questlinky, v Kataklizmu tam byl potom ještě další expanzích, takže mě se moc Bran líbí, myslím si, že Bran je velmi dobře napsaný charakter a proto ho dávám na Bčko. Není tak dobře jako tady tyhle charaktery, protože nemá dostatečně velké lore, ale stále ho dávám na Bčko. Malfurion Stormrage, Ačko, rozhodně Ačko. Dám někam sem, dám ho možná před aspekty. Dám ho tady. Bran je lepší než Magni. Možná bych řekl, že jo.
To není Malfslepo to? Wait, what? Tak kdo to je? To je Malfurion. To je Malfurion. To je Malfurion z komiku. Je tady někde jinde Malfurion? Je tady Malfurion, počkat, tak to je Brawl, jo, to je Brawl? Aha. OK, tak Brawl Beermantle. Brawl a Beermantle dám do C-čka. Ne, víte co? Ne, dám ho nad Zapiho boje. Brawl a Beermantle. Brawl Beermantle byl zajímavý charakter. Nemyslím si, že měl jako, nehrál nějakou moc důležitou roli. Hrál samozřejmě trošičku roli ve Varianu Vrynovi, jak nejspíše víte, na jeho cestě k Dlougošovi. A tak to jako je ve spojení s Valíru Sanguinár. Ale nepřijde mi to jako moc zajímavý charakter, je to takové jako... Ech, neměl moc velké lore. Mafia vedle má, jo už ví, já jsem si všiml. Ale tak, já si nemyslím, že je to... A já jsem tady mohl zapnout chat, jo, když si teď uvědomuju, co? Aby se tady viděli chatík, tyjo. Jo, vteřinku, ne, já tady vlastně nemám zapnutý chat. A, se mi napadlo, že do videa, když to budu dávat do videa, tak tady hodí chat. A takže tak, bylo by mental, dám mu tady Cčko. Nebo to já moc rozvádět, von samdy. A to je favorite, to je favorite pro spoustu lidí. Nemyslím si, že se zaslouží Sko, ale zaslouží si vysokováčku. Vyslouží si vysokováčku. Dovolím si říct, že tohle je jeden z nejlepších charakterů, který vyšel z Battle for Azeroth, jelikož nebyl to přímo z Battle for Azeroth, obvon samdy jsme poprvé slyšeli při reklamování Echo Isles, což bylo okolo Zalazaina, všechny tyhle problémy, to bylo během kataklizmu, ale v té době jsme o něm téměř nic nevěděli. Battle for Azeroth avšak se ukázal pravý Von Samdy, dozvěděli jsme se o něm daleko více a byl to úplně úžasný charakter, úplně velmi dobře ho udělali, jeho humor je on point, jeho motivy jsou výborné, ale tajemné, takže tam je takový ten mystery, který je opravdu důležitý a který se bude táhnout až do Shadowlands, co se mi hrozně líbí, a taktéž replaceuje našeho Spirit Healera. Takže tak, dej ho do SK. Víte co, jo. Von Samdy se zaslouží. Von Samdy je jeden z mála charakterů, který si zaslouží do SK. Možná bude jako poslední vesku, ale zaslouží si do SK. Ne, zaslouží. Přesně ten humor je nejvíc, přesně, je to dobrý charakter. Scenarius, předpokládám, že tohle je Scenarius, to není nikdo ničí, takže Scenarius. Scenarius hrál dobrou roli, mně se líbil Scenarius. Neměl moc jakože rozsáhlý příběh. Měl rozsáhlý příběh v knihách, to spousta lidí neví, nebo samozřejmě ti, co nečetli, ale během války prastarých byl daleko důležitější, než co jsme mohli vidět válka v tu trojice. Ale myslím si, že ten jeho konec nebyl zrovna špatný. Nemyslím si, že to byl jakýkoliv letdown, řekněme to takhle. Měli jsme prostě Gromaše Hellscreama. Samotného fucking Gromaše Hellscreama, který ho sundal. Bčko. Do Bčka, jo, dám ho do Bčka. Možná víte co, možná hodím i nad Eggwin. Možná. Ne, nad Eggwin nepůjde, nad Eggwin a Kern nepůjde. A by the way, Eggwin nechám tu, tak jsem to možná trošku špatně hodil. Hodím to takhle, Eggwin bude ještě před Kernem. To je Kern vlastně. Scenarius, měl dobrý konec, měl zajímavý příběh, ve válce prastarý hrál celkem vitální roli, takže Scenarius se mi celkem líbil. Rozhodně se mi líbil. To je Stormstout toto, co? To je Stormstout, toto je Chen Stormstout. Chen Stormstouta by hodil nakonec Bčka. Bčko bude hodně charakteru. Chen Stormstout. On je hodil do Bčka. Mně přijde jako špatný charakter, mně přijde velmi zajímavé, co s ním udělali. A především to, že to byl hodně jakože... Byl to takový easter egg ve Warcraftu 3, buďme real, byl to hrozně velký easter egg a potom ho nakonec zavedli do hry. A nakonec jeho charakter se nevyvrbil jako špatný. Je to samozřejmě otec, je to otec té, jak se jmenuje Lily? Myslím, že se jmenuje Lily. Je to otec její, má ještě myslím, že další, podle toho, co víme, tak by měl mít ještě další jako je ty, další děti, o kterých ale neznáme jejich jméno. Což je, to je prostě bylo jenom napsané v lore, že prostě známe o tom, že má nějaké děti, ale neznáme jakože přímo jejich jméno. A byl to prostě Brewmaster, který nás doprovázel na Pandárii. Myslím, že si nezaslouží lepší místo, než tady třeba Bane, by the way, Agru tady hodím ještě dál. Takhle, to bude asi nejlepší. A je to zajímavý charakter, je to zajímavý charakter v Pandárii. Ano, hovno, mně se zdá, že tam je málo místa. Ne, tady bude více místa, to se musíte bát. Cho'Gall! The Endless Night, jak by řekl Cho'Gall. Cho'Galla si dáme do Bčka. Stejně jako vždy, dáme si to, je to... Jdeš. Já bych to dal asi do Bčka. Bčko skončí hodně charakterů. A Cho'Gall nebude asi před Alerii, ale bude to tady. Cho'Gall mi přijde jako velmi zajímavý charakter. Ten, co dělal především v Tomb of Sargeras. Se mi líbilo vlastně, jak... On byl vlastně součástí toho útoku, který byl společně s Gul'danem během druhé války. A když se vlastně snažil vzít ten tajemný artefakt v Tomb of Sargeras, tak on ho tam doprovázel. A o to, co se s ním dělo, a potom především jakože v knihách, ohledně Varyana Vryna, a taktéž ohledně toho, co se dělo s Medánem a s Kithunem v Temple of Ankeraj, a taktéž jakože kdy byl samozřejmě Cho'Gall a snažil se pohltit jeho sílu, to bylo velmi dobrý, ale co mi tady bliká, no. No vypnou to vovko, actually, víte co, já ho úplně vypnu, fuck it. Takže tady se zaslouží být Cho'Gall.
Kromí bych, já bych chtěl hrozně dát do Ačka, ale nemyslím, že se zaslouží Ačko. Kromí dám někam sem. Sem. Kromí dám někam do Bčka. Kromí, naval matrož a dej do Ačka. Do Ačka si nezaslouží. Kromě je stále dobrý charakter, myslím, že je lepší než Bramborom zbyt nebo třeba Aléria. Mně se líbí, že ona není takový, jakože charakter, který vám opravdu dávají do ksichtu. Je to prostě takový vedlejší charakter, Kronormu, pro co neví, jakože jak se jmenuje, když je v dražší formě. Je to takový charakter, který vám prostě nejsou jakože, jo tohle je Kromí, ale je to takový vedlejší charakter, který se pravidelně objevuje. Objevuje se jakože ve všem, co se týká de facto bronzové letky. A Kromí mi přijde jako velmi zajímavý charakter. Neříkám, že její lore je přímo moc dobré, anebo aj rozsáhlé. Není nějak moc rozsáhlé, to je právě důvod, proč ji nemůžu dát do Ačka nebo do Ska. Do Ačka nebo do Ska dávám opravdu charaktery, které mají rozsáhlé lore. Anebo von Sandyho, to je samozřejmě legenda. Ale nezaslouží se rozhodně Ačko. Dám jí do Bčka, nechám ji tady takhle. Dále je Mitch a jde do Dčka. Jdu pro kafe, to bude na dlouho, rozhodně. Cthulhu. Víte co? Já udělám, že každého prastarého boha dám do inčí té. Do inčí, jakože asi do inčí, jakože braketu. Uvažuji, že bych dal každého prastarého boha do inčího braketu. Máme tady všechny prastaré bohy, máme tady Yogg-Sarona. Je to všechno? Jo, je to všechno. Yogg-Saron, je tady někde ještě nějaký prastarý bůh. Yasharash, Cthulhu. A ten, jak se jmenuje, Nezod. Je tady někde, ne počkat, Nezod, to je Nezod. Yasharash, je tady někde Yasharash? Nejde Yasharash. OK, Yasharash, že tady nemáme. Víte co, uděláme si ty prastaré bohy, to bude asi nejlepší. Já si myslím, že nejlepší lore z nich, které se zaslouží do Ačka, je Yogg-Saron. Nezod je tam, jo, Nezod je tady. Ale chybí tam Yasharash. Já to vyslovuji špatně, já vím, že to vyslovuje jinak. Isarsh, že jak to bylo, já si pamatuju, že to nějak to tak říkalo, ale jsem má opravdu vyslovovat. Ale, máme tady Yogg-Saron. Yogg-Saron byl velmi dobrý, neboli Frog-Saron, je to velmi důležitý charakter, který hrál roli v Ulduaru a který především hrál roli jakože v proměnění Thorima. Thorim, nebyl to Thorim, Lokena, pletu si to. V proměnění Lokena, takže to se mi hrozně moc líbilo. Do toho se mi líbilo prostě, jak byl uzavřený v tom Ulduaru a jaké bylo lore okolo něho, takže z toho důvodu si zaslouží Ačko. Já to nebudu moc rozvádět, hele, já to nemůžu tak moc rozvádět, jo. Cthulhu půjde do Bčka. No počkejte, víte co? A Cthulhu asi půjde do Bčka. Uvažu, že Cthulhu dám do Bčka, i když... Nezota bych moc rád dal do Ačka, ale nedám ho do Ačka, dám ho jako jeden z prvních z Bčka kvůli jeho konci. Nezot by si zasloužil možná dokonce jít před Yogg-Sarona, kdyby měl dobrý konec, ale bohužel jeho konec byl absolutně fucking terrible. Nelíbilo se mi to, co s ním udělali z Battle for Azeroth, a i přesto, že stál za Deadwingem a za proměnou samozřejmě královny Žary, tak si nezaslouží si Ačko jenom díky tomu konci. Jen kvůli konci, však je z nich nejslabší. Je z nich nejslabší, ale já si nemyslím, že má zrovna špatné lore. Já si myslím, že má celkem fajnové lore, až do Battle for Azeroth. Lidl Cinematic, hrozně Lidl. Mně se to totálně nelíbilo. To se mi totálně nelíbilo. A potom Cthulhu. Cthulhu si myslím, že taky půjde do Bčka, ale ten půjde na End of the Spectrum, dáme ho někam sem. Cthulhu je fajnový. Cthulhu je fajnový charakter, který hrál samozřejmě svoji roli, byl uzavřený v Ankerážu, to se stalo vlastně už dávno, když se vlastně byli uzavřeni všichni ty prastaří bohové. Líbilo se mi to vlastně, jak ovládal ty Kiráži, kteří byli okolo, neboli Akíry, kteří byli vlastně v Silithusu, takže Kiráži, těm se říkalo buď Kiráži, anebo Silithidi. Takže tyhle, které ovládal, tak to se mi moc líbilo. Líbilo se mi jakože to, co tam bylo okolo toho. Ale jinak jako samotný prastarý bůh, nemyslím si, je tak zajímavý, jako je třeba Nezod, anebo zdaleka, jako je třeba Yogg-Saron. Deadwing, Dčko jo? Vy byste dali Deadwinga do Dčka. Do Dčka určitě nepůjde, půjde taky do Bčka. Zničil celé Vovko. To je dobře. Možná je to aj dobře, hele. Bude do Bčka anebo do Ačka. Ale víte co, já ho asi hodím do Ačka. Já si myslím, že Deadwing je dobrý charakter, mě se hodně líbil, už poprvé se objevil ve Warcraftu 2, to jste mohli možná vidět. Hrál důležitou roli již de facto od první invaze orků na ten na Azeroth, vlastně bylo to během už před první válkou, hrál ještě na tom přímo. Hrál ještě důležitou roli na Outlandu, kde měl vlastně Nerthalion's Lair, tam bylo takové místo, kde se měl nacházet. Deadwing mi přijde jako velmi zajímavý charakter, který se opět objevil v Kataklizmu, změnil celý svět a moc se mi líbilo to, co s ním udělali. Moc se mi líbí to, co s ním udělali. Draka! Draka, dobrý, je to Draka. Draka z alternativního, asi předpokládám. Draka z alternativního... Já nevím. Já mám chutí dát na Dčko.
Musíme dát nějaké charaktery na Dčko. A já si nemyslím, že draka má zajímavý příběh. Mně přijde hrozně divný ten příběh. A je takový hrozně vedlejší charakter. Upřímně, jakože já vím, že hraje celkem důležitou roli právě v Durotanové příběhu, můžete vědět Durotana. Ale já si myslím, že ona si zaslouží Dčko, protože její příběh není zajímavý. Mně nepřijde prostě zajímavý. Možná je to jenom mnou a já miluju orky, všichni víte, že miluju orky. A já si myslím, že draka se zaslouží Dčko. Bohužel. D jako draka, znáte to. A bude mít zajímavý a Shadowlandu. To jo, ale Shadowlands tu ještě nemáme. A nemůžu hodnotit podle Shadowlands. Vím, že se objeví Shadowlands, ale to ještě nemůžu hodnotit. Durotan mi přijde taky velmi fajnový. Ona by mohla dát víc jinčí charaktery, ty vole, než do Bčka tady by mohla dát. Ačko si Durotan nezaslouží ten. A toto asi taky budu muset do Bčka, já to nějak jinak nevidím. Kam bych to hodil? Durotan půjde, píše tak, takový vyšší v Bčku. Můžete vidět, máme tady Durotana. Durotan se rozhodně zaslouží do Bčka. A myslím, že to velmi zajímavý charakter, který hrál důležitou roli i v alternativní realitě, i v naší realitě. Mohl by mít trošku rozsáhlejší příběh, ale jinak je to velmi důležitý charakter. Především pro Thrala. Není Sylvanas je dole, Sylvanas tam potom je. Takže jo, to nechám tady. Talanji. Nemůžu říct, že by se mi úplně nelíbil. Možná bych dal do C-čka Talanji. To je takové těžké to rozhodování. Vážně? Já nevím, popravdě. Ono by to chtělo, aby víc rozvedli ten její příběh. On je to takový nový charakter. Kdyby tam tady Rastakana, který už měl svoje základy v tem. V Pandárii už byl poprvé Rastakan a slyšeli jsme o něm jakože vícekrát, tak bych to dal asi víc, že dal bych to do Bčka. A víte co, Talanji, ne, já ji dám sem. Dám Talanji do vyšší části Cčka, nepřijde mi, že její příběh je špatný, ale je prostě hrozně nerozvinutý. No je nerozvinutý. Nepřijde mi nějak moc jakože zajímavý, nějak moc jakože vytrhující nějaký. Nevím, možná se to do budoucna rozvede. Víte co, já ji dám ještě před Jirel. Já dám jako nejlepší Cčko. To je nejlepší. A Stanga byl poprvé v Katáči, ale v Pandári jsme se dozvěděli více o něm. Ten Falstad. Je to Falstad, ne? Jo, Falstad. Falstad Wildhammer. Nebo je to Kurdan? To je Falstad, že? To je Lysandre. Proč jsem si spletl s tu Talanji, what the f? Jak by the way, tady Rastakan, ten jsem toho všimnul. Jedi, to je Lysandre. Já nevím, proč jsem to spletl. To je Lysandre, jo, ježíš, já jsem retardovaný. Dejte tam Pepejgi do chatu, prosím všichni Pepejgi pro chatu pro Mitchmeistre. Já bych měl tady přestat hodnotit ty charaktery, moc lore tady na mě. Tak Lysandre. Lysandre půjde na ke konci, draku stále necháme tady ke konci, fuck that. Ale nechal bych ho do Bčka. Lysandre, honíme sem. Já nevím, proč jsem si vyspadal s Talanji, ona vypadá podobně, to je takový ten obrázek. Já jsem viděl to zlaté a najednou jsem si najednou uvědomil. Talanji, nevím proč, nevadí. Co jsme to měli dál, měli jsme tady toho Falstada, toho si hodíme, mi přijde jako úplně špatný charakter, do Dčka. Falstad, jestli je to Falstad teda, jestli to není náhodou ten, oba dva. Mě nikdy moc takové trpasličí lore tak moc nezajímalo a mi přijde jako celkem špatný charakter. Podobné, Elfa Troll, velká podoba. Já jsem navíjel to zlaté, ach jo. Talanji vypadá velmi podobně, vidíte to? Já jsem si vzpomněl na ty její šoudry, víte jak vypadá ten její šoudr? Ten šoudr vypadá takhle. Já jsem si právě na to vzpomněl kvůli tomu, že to tak zlaté ten šoudr, on vypadá úplně stejně, on to vypadá podobně. Oni mají podobný, ne úplně podobnou zbroj, potom dolů trošku to už vypadá jinak, ale prostě se mi to tak vypadalo podle obrázku, nevadí, dobrý. Tak, toto je špatný charakter, mně se nelíbí Falstad. Gallivix. Dčko, musíme trošku vyplnit to Dčko. Není to podobné? Je to podobné. Už to nezakecá, ok, jsou prostě Pepejga. Máme tady starého dobrého Gallivixe. Gallivix je nejlepší Dčko, není to nějak zajímavý charakter. Líbí se mi prostě, že je to money hungry goblin, ale kdybych měl jakože určit, kdybych měl opravdu vybrat nějakého goblina, který se mi líbí, tak je to třeba ten Vračetu, jak se jmenuje. Vy víte, kterou myslím. Kurva. Teď se nespomenu. Vračetu, ten co vede Ratchet. Já si teď nemůžu vůbec vzpomnět. No nevadí. Takže tak Gallivix se mi tam moc nelíbí. Je to prostě takový charakter. Nelíbí se mi tam moc. Akama rozhodně půjde velmi vysoko. Akama je velmi dobrý charakter, já si myslím, že si zaslouží Bčko. To je ten goblin, jo, jasný. Akama Cčko, Agro na Bčko. Gazlov je daleko lepší, mi přijde, než třeba Gallivix. Akama půjde vysoko.
Uvažuji nad tím, že by se ho hodil nakonec Ačka, ještě tady budou další Ačka, takže to hodím potom ještě úplně nakonec. Ale Akame se zaslouží, protože byl hrál velmi důležitou roli, především v obléhání Čatrahu, když neudělal tam zase tak moc, ale jakože byl celkem prominentním charakterem. Nebyl třeba tak prominentní, jako byl Nobundo, ten hrál daleko důležitější roli při Čatrahu. Ale Akame se mi líbil, líbil se mi ten jeho cesta jakože do toho, co se s něho stalo. A vlastně potom jeho propletení celkově s Majev a s Illidanem. To se mi velmi líbilo. Tím pádem dej Garonu před Akamo. Já nevím proč, ale mě, mě Garona nepřijde jako dobrý charakter. Mně Garona nepřijde jako dobrý charakter. Možná si budete říkat, what the fuck, ale mě Garona nepřijde jako dobrý charakter. No hele, jdeme tady okecávat Akamo. Akamo je dobrý. Garonu já bych nedal jako dobrý charakter. Já bych dal klidně do C-čka. Popravdě. Já bych dal Garonu klidně do C-čka. Bude tady někde Medan, tyjo. To bude poslední D-čko, tyjo. A já nevím, mě se moc nelíbila Garona. Tenko není dobrý chal, ale má dobré lore. Já si právě že nemyslím, že má dobré lore. Rozhodně nepůjde před Anténu, rozhodně nepůjde tady před Anténu, rozhodně nepůjde před Goraktula. Možná půjde před Jirel, možná jdeme jako první v C-čku. Bude určitě lepší, než bude to. A jako hrála důležitou roli, myslím, že jo, víte co, já udělám do B-čka, hodím někam tady do B-čka, hodím mu sem. Draka je stále na konci. Nebo Agra je stále na konci. Garona mi nepřijde jako takový zajímavý charakter. Hrál velmi důležitou roli, především zabití Leina Vryna, co byl velmi důležitý charakter, otec Varyana Vryna. Ale mě nepřijde ten jejich charakter tak zajímavý. Se přiznají je proto, že Míše Nesty rasisto. Definitivně to není tím. Je to do Bčka, nechám to Bčko, nebudu to zase nějak moc okecávat. Garoš. My boy Garoš. S- je asi dobré, S- je dobré porovnání. Nedám ho před Asharu, tady na to, hele, tady opravdu si budu dávat nahoře, budu si opravdu dávat záležet, aby to umístění bylo dobré. Takže nedám ho před Arthase se rozhodně zaslouží, před Asharu se taky nezaslouží. Já bych Bonsamdyho, i když je to úžasný charakter, má krátké lore, tak já bych ho dal před Bonsamdyho. Garoš je dobrý charakter, dává velmi důležitou roli samozřejmě ve Mists of Pandaria obléhání Siege of Ognimar. Jeho příběh je napsaný velmi dobře, jeho spor mezi trolem. Prostě co měl mezi trolem a celkově prostě já chtěl obnovit tu hordu, je velmi dobře napsané, moc se mi to líbí. A řekl bych, že je to takový ten nový charakter, já vím, že se objevil už dávno předtím, než vůbec byl otevřený portál. Takový nový charakter, protože velkou roli hrál především až během Pandárie. Já vím, že byl by the way na Grandu, já vím, ale hrál především velkou roli tam, takže bych to považoval spíše za novější charakter. A i přesto, jaký byl nový, tak Blizzard to absolutně totálně nailnul. Absolutně udělal pro něho úplně výborné lore a to se mi právě že líbilo. Gen Greymane, ty vole Čokl, kam dáme Čokla? Mně se Genův příběh nelíbí. Mně to je prostě takový vengeance charakter, který se prostě snaží jenom zabít Sylvanas a prostě snaží se jí po krku Sylvanas a prostě... Já mně nepřijde takový, jo, máme tu Gilneas, máme tu vše, co se dělo v Gilneasu, takže toho dá do vyšší části Bčka. A rozhodně nepůjde před Anduina. Brotana. A. Ah. Sam by ho možná hodil, hodím je vedle sebe, víte co? Hodíme vedle sebe, jako se zaslouží. Máme tady Anduina, který se na něho kouká, jako co děláš ty dementa, a ten jakože OK. Necháme tady vedle sebe, jakože on stále má dobrý příběh. Líbí se mi ta jeho část v Gilneasu a hlavně jak vedl ten jeho lid, to se mi hrozně moc líbilo. My boy Gromash. Bonsamdy bude asi poslední. Nyní, já bych nechtěl ho dávat asi před Garoše. Já bych ho nechtěl dávat před Garoše, jakože mi nepřijde jako takový. On hrál velmi důležitou roli, všichni známe cinematik samozřejmě ohledně Throla a víme jakože všechno, co se tam dělo vlastně s Throlem a vlastně jací byli dobří BFF, víte, oni byli jakože jenom kámoš, ono to nebylo, jak, možná víte, Varka v tu trojice říkal bratříčku mu a oni to nebyli opravdu bratři, takže tak se moc dobře znali, hrál velmi důležitou roli a ten cinematik byl absolutně fucking nailed, líbilo se mi to, i to, co se popravdě dělo v alternativní realitě, tak to bylo zajímavé při nejmenším. Kdybych měl počítat alternativního Gromaše, tak ten by asi šel spíše do Ačka, možná až do Bčka. Jsem si úplně jistý. Ale to, co udělal v naší realitě, ten tady byl v naší realitě, ten se mi moc líbil. A nemá takový dobrý příběh jako jeho syn Garoš, který udělal daleko více, bych řekl. Nebo neudělal více, ale měl prostě daleko lépe rozvinutý, tak proto je za ním. Já bych dal pořád ho mám raději než Garoše. Ne. Nemůžu dát před Garoše. Garoš byl opravdu dobrý. Gul'dan si dáme. Ten je tak úplně všude ty vole. Kdyby měl počítat tohoto Gul'dana a kdyby měl počítat alternativního Gul'dana.
před Ačko. Dám tady Ačko a dám ho před Deathwinga. Ne, Yoxaron, ať si chceme říkat, co chceme o Yoxaronovi, tak určitě je lepší než Yoxaron. Já si myslím, že Gul'dan byl velmi zajímavý charakter. Možná jsem demet, ale co sakra dělá Ashara v Esku? Ashara byl výborný charakter, Ashara hrál velmi důležitou roli. Za prvé, okolo ní se odváděla celá trilogie, měli jsme tady celou trilogii jakože těch knih. Odváděla se to okolo ní, byla hlavním charakterem. A ono se mi hrozně líbilo, že Blizzard Ashara udělal to, co s ní udělal. A objevila se znova až potom během Battle for Azeroth. Ale proč tady nehraje hudba? Jsem tady jenom uvědomil, že tady přestala hrát hudba. Ale rozeďme tady hudbu. Dobrý, už tady jde hudba. Tak, pokračujeme. Tak dobré, takže to je Ashara. To jenom jsem tam popisoval. Takže kde jsme skončili? Jo, u Gul'dana. Gul'dan je dobrý charakter. Mně se to celkem líbilo. Líbilo se mi, jakou hrál roli a to, co dělal především během druhé války. Mně se líbilo i to, co bylo v té druhé válce. Mně se líbilo to, co se dělo během druhé války. Mně se líbilo to, co se dělo na alternativním Draenoru. Já si myslím, že Gul'dan se opravdu zaslouží být tady u Ačka. Nepůjde nad Archimonda, to si nemyslím, ale nechal by ho tady v Ačku. Haldoran Dčko, nemá ani rozum v té lore a moc nikde neukazuje Max na poslední legie. True, Haldoran půjde do Dčka. Nevím do kterého Dčka. Půjde před toho, půjde před trpaslíka, ty vole, půjde Falstana, myslím, že je to Falstan. Haldoran Brightwing, nemyslím, že byl takový zajímavý charakter. Lidi, co mají rádi elfy, tak samozřejmě nebudou souhlasit. Já si myslím, že Haldoran prostě nebyl dobrý charakter. Helia si nemyslím, že je velmi dobrý charakter, ale hrála celkem zajímavou roli, především jako je v příběhu Sylvanas. Víme, co se dělo ze Sylvanas, takže budeme vědět. Objeví se znova Shadowlands a líbilo se mi celkově, jak vypadala. Líbilo se mi vlastně to její lore, ohledně toho, že ona byla vlastně královnou Valkyr, kdy vlastně Odin byl prokletý tím, aby nemohl opustit Halls of Valor, právě že jí. Takže to se mi hrozně líbilo. Já bych ji možná dal hodně dopředu v Bčku. Já bych jí dal hodně dopředu v Bčku. Možná někam sem. I když. Ne. Ta bude někam sem. Ta bude trošku dolů, jakože nemá tak velké lore. Illidan. Na toho se musím napít, hele. Illidan půjde někam sem. Fuck it. Je lepší než Ashara. Přiznejme si to. Illidan je úžasný charakter, mně se líbí jeho redemption story, mně se líbí celý jeho his destiny is his own, jak jsi říkal my destiny is my own, tak his destiny is his own, a mně se hrozně líbil Illidan, líbil se mi tu roli, kterou hrál během války prastarých, a kdy byl vlastně ještě mage, kdy ještě nebyl ten mluvcem démonů, to co se s ním stalo, a kdyby skončil v BCčku, tak já už si dovolím říct, že by byl někde v Ačku, i kdyby skončil jenom v BCčku, tak já si dovolím říct, že by byl někde v Ačku, ale dám ho do SK, především díky tomu, co se dělo během Legionu, a kde prostě ten jeho charakter ještě stokrát rozvinuli. A ten Redemption Story u Illidana se mi moc velmi líbil. Nemluví o knize, ve které jsme se mohli dozvědět spoustu různých věcí, jako je třeba navštívil jinou planetu, jak hantil po Sargeraskem klíči a takové, ta v knize Illidan byl jeho příběh ještě daleko více rozvinut, takže bez pochyby Esko. Jaina, teď se dostáváme pořádně do těch juicy charakterů. Jaina půjde taky do SK. Jaina, že by šla na toho, Ashara? Co? Potom já teď na streamu. Ještě dlouho brusno. Mamka tady. Tak, Jaina Proudmoor, jsem tady teď kecal, by the way, off screen. Jaina Proudmoor, takže Jaina Proudmoor. Dáme asi někam sem. Mně se líbí Jaina. Před Ašaru. Já si myslím, že Jaina je velmi dobrý charakter, na Illidady ho nemá, ale nemusím vysvětlovat příběh Jainy. Jaina je dobrá. Jaina je hrozně dobrý charakter. Keltas půjde do Ačka, Půjde před Akamu, půjde před tohoto, půjde před Yoxarona, půjde před Gul'dana, půjde před Archimonda. Půjde před Aspekty. Nepůjde před Bolvara. Já si myslím, že se to zaslouží. Simp, what do you mean? Já desimpuju. Kolik mám tady ženských charakterů tady v tento esku? Já mám dvě, tyjo. No von Sandy je taky tak na půl ženská, takže to je jedno. Keltas si myslím, že se zaslouží tohle místo, jakože je to dosti zajímavý charakter. A to, co dělal s Jainou, nebo to, co měl, jakože jak měl na ní tu crush a to, co se dělal v Dalaranu, to se mi moc líbilo. Přece jen je to hodně důležitý charakter, především v Arthasově příběhu. Takže to se mi líbilo na Keltasovi. Já si myslím, že Keltas dostal tu smrt, kterou si zasloužil. It was merely a setback, ale dostal tu smrt, kterou se zasloužil. Jeho příběh byl dobrý, jeho konec byl taky dobrý. Celkově se mi líbil prostě vývoj Keltase. Chtěl oživit toto skazí, to je pravda. Ale nemůžeme počítat to, co je v Shadowlands, takže
Ani nevíme, co v Shadowlands bude, takže já to tady do toho nebudu ani počítat. Necháme to tak, jak je to teď, ještě před Shadowlands. Kel je hrozně super. Tento, chtěl jsem říct malý Goss, ale ten bude tady. Kelesgos. Kelesgos půjde zase do Bčka. Oni mají hrozně moc, tady hrozně moc Bčkových charakterů. Bude před... před Kerna ne. Vidíte, co já bych to ani nedal sem, já bych to dal někam sem. Mně přijde jako zajímavý charakter, samozřejmě je to takový, víte, co měli společně s Janeou, jeho příběh s Janeou byl velmi zajímavý, ale jinak hrál takovou vedlejší roli, dalo se říct, že hrál takovou vedlejší roli, ale byl to zajímavý charakter, byl to rozhodně velmi zajímavý charakter a byl to především nástupce Maligose, což je velmi big deal, takže z toho důvodu ho dávám sem. Toto Biglore je hrozně snadný posrat. Proudmoor B? Nevím. Já bych ho dal do Cčka. To je Zaxich, ty vole, to vyfotil úplně nejlepší. Ježíš, Ronin, když vím ten jeho obrázek toho Ronina, ty vole. Já ho hodím na nejlepší Cčko, možná ho hodím pod Dyrel. Mně se líbí, tohle je samozřejmě matka Janey Proudmoor. Její příběh není tak moc zajímavý, ale líbí se mi, že jí jakože dali do Battle for Azeroth. Líbilo se mi ta její interakce především s Janeou, ale to je tak všechno. Její lore není zase nějak moc rozsáhlé, její lore není nějak moc šíleně zajímavé. Já se mi prostě líbí, že byla v tom Battle for Azeroth, takže byla jakože má, samozřejmě je to matka Janey. A to, co se odehrávalo, především tohle bylo z aliančního pohledu, tohle bylo, co většina hordáků samozřejmě neví. Ale jinak ona nehrála moc důležitou roli. Ona hrála takovou vedlejší roli. I don't know. Nepřijde mi to moc zajímavý. Kel'Thuzad půjde do Ačka. A dovolím si říct, že to půjde před Akamu. Možná, no před to asi taky, tady to mi trošku nesejí ten Yogg-Saron, víte co, já to trošku poupravím, Yogg-Saron půjde sem. Yojik půjde, Deadwing půjde před něho. A Kel'Thuzad bych možná hodil někam sem. I vedlejší charaktery jsou potřeba, to jo, a já si nemyslím, že její příběh byl jakkoliv výborný. Právě z těch vedlejších charakterů je třeba tady, je můžete vědět, kromí, anebo Brambronz Beard, to jsem dal do Bčka, jakož ty mě je opravdu dobrý charakter. Diodoleska, a já nevím, víte co, já ho dám ještě výš. Já si nemyslím, že si zaslouží jít před Kel'Thase, já si myslím, že si zaslouží jít rozhodně do vysoké části Ačka. Kel'Thuzad byl zajímavý charakter, byl to samozřejmě nekromancer, který si prožil svoje a máme tu lore ohledně ohledně školy nekromancie, co se mi hrozně líbilo, Skolomance, všichni o to víte, ale Skolomance, jakože všichni víte, co se tam odehrálo, to se mi hrozně moc líbilo a potom jeho role, kterou hrál v Arthasově příběhu, tak rozhodně to je důvod, proč si zaslouží Ačko. Kel'Thuzad je dobrý. Khadgar má úplně výborný obrázek. To je takový ten Joker prostě, ten se mi hrozně líbí. On je podobně nemůžu říct, že na tom podobně jako Vonsand, je to takový Joker, jo, true, je to takový Joker, je to prostě takový vtipný charakter. Ale já bych ho možná dal do Ačka. Jakože to dobrý charakter. Má daleko více lore, než dejme tomu Vonsandy, ale Vonsandy je prostě v S-ku, jakože to je jenom fan favorite, jak se říká. Ale tohoto bych dal do Ačka, Khadgar mi přijde jako velmi dobrý charakter. Možná hodím někam sem, to by bylo dobrý. A jo, nevím, že je fajnový. Shadowlands by měla být jeho urna. Oh, nice, takže Kel'Thuzad dostane tam tu urnu, nice. Kel'Jaeden půjde rozhodně před Archimonda. Kel'Jaeden měl daleko lepší příběh, než má Archimond. A dovolím si říct, že půjde někde tady mezi nejlepšíma. Kel'Jaeden, nemusím tím nic vysvětlovat, je to samozřejmě jeden z triumvirátů. Byl to vlastně Dumvirát. Byl to vlastně součást Dumvirátu, Dumvirát společně s Velenem. Velen a Kel'Thuzad, jsem to spletl. Velen a ten. Kurva. Prostě oba dva, oni prostě tvořili Dumvirát, už to úplně zapomínám, tyhle, jak tady, že to právě tady tohle. Co je to za char jako další? To je ten, to je... Krasus. Ten další charakter, by the way. Ale dám tady Kel'Jaedena, jsem úplně vypadl jeho jméno. Dám Kel'Jaedena sem, protože to byl součástí Dumvirátu společně s Velenem. Později tam ještě nastoupil, jak nejspíše víte, Archimond, byl velmi důležitým vůdcem Argusu. A jo, lore se mi prostě líbilo. Netuším. What the fuck? No to by řekla něco ty vole, ta Klea, no to by řekla něco Klea. Krasus mě nepřišel jako... Já nevím, já vím, že tímhle možná nasadu nějaké lidi, ale mě Krasus nepřišel se takový zajímavý do Bčka. Krasus nebo Koryastras. Já nevím, mě to nepřišlo moc zajímavý. Ale já ho dávám do stejného to, mně se její, jeho příběh, já vím, že je celkem důležitý, ale líbil se mi asi tak jako Garonu. Já vím, že její příběh je velmi důležitý, opět to upozorňuji, že je velmi důležitý, 5 knih je mi málo, jelikož mě se jeho nelíbil, mně se to nelíbilo, jak byl napsaný ten jeho příběh, mně byl takový, nevím.
Jako nedám ho do Cčka, nezaslouží se ani Dčko, ani Cčko, jelikož to není špatný charakter. Je to průměrný charakter. A nemyslím, že je nějaký jakože výborný Krasus. To nejlepší, co se dělo, bylo během války prastarých, kdy byli vcucnutí a to bylo úplně všechno. I když měl pět knih. Mě se prostě jeho příběh tak nelíbil. Lady Vaš? Kam dáme Vašku? Vaška půjde buď do Bčka nebo do Ačka. Je popsané ale furt tři modely, jeden s námi, jeden proti jednou věznění. Ačko nebo Bčko, před Keltase? Ne, Lady Vaš nepůjde. Lady Vaš, když už půjde, tak půjde někde ke konci Ačka. Je to dobrý charakter, je to velmi dobrý charakter. Víme, že víme něco i o Jimace dokonce, to byla myslím nějak... Lefri Savaš, nebo něco takového, já si přesně nepamatuju, jak se jmenovalo to jméno, ale víme, že to byla vlastně, byla to hodně důležitá služebkyně královny Ašary, která hrála svoji důležitou roli, a především jakože v první je v Nagu, a potom to jsme měli vlastně ve Warcraftu trojice, společně s Maje v Shadow Song, a kdy vlastně, víte co, kdy se tam vlastně potkali, a to tam všechno hrála. Nemluvě o tom, co nakonec vytvořila v té Burning Crusade. Ona vlastně jejím úkolem bylo vytvořit velkou základnu, kde se měla vlastně vysávat všechna zbývající z voda z Outlandu, aby tu vodu přesunuli do Black Templu, Illidan mohl použít jednu ze svých lahviček ze Studny Věčnosti a mohl vytvořit novou Studnu Věčnosti. Jo, on, Illidan chtěl vytvořit novou Studnu Věčnosti na tom, u Black Templu, něco takového, jako byla Studna Věčnosti. Takže oni to vlastně měli udělat na to, že ona měla být velitelem těch operací, kteří vysávali všechny tu vodu, na to, aby to mohli dát právě do Black Templu a tam to vytvořit. Ale to se bohužel nepodařilo, přišli hrdinové, zarazili jí to a Lady Vash stále si myslím, že se zaslouží Ačko. Liadrin je takový, zakládá Blood Knightu, rozumím Bčko. Posledně těma lahvičkami jít do vody, jo, on si vzal hodně těch lahviček, on jich neměl jenom pár. Liadrin půjde někam sem, možná to dám před Chena Stormstouta. Já si myslím, že Liadrin byl fajnový charakter, může za vytvoření samozřejmě Blood Knightu, takže může za vytvoření toho, co máme vlastně u krvavých elfů. Vlastně ti rytíři, víte co, ty rytíři, kdyby krve, Blood Knighty, všichni znáte Blood Knighty. Ale prostě nemyslím si, že se zaslouží nějaké lepší místo. Nemá žádné opravdu úžasné lore. A zase jí lore není špatný. Takže prostě Bčko. Co pak tu máme? What do we have here? Depresi, zdravím Wolf. Mister, díky za tvoji práci. Depresi, vítám tady Depresi. Ať to zní jakoliv se. Děkuji ti moc za ten donate. Děkuji ti za 200. Moc si to vážím. Dej tam pořádný hype pro Depresi. Jenom prosím, nikdo nepodpalejte Depresi. Ale dej tam pořádný hype pro Depresi. A my jdeme pokračovat. Lord Thema Theron. Děkuji ti moc. Hrozně moc to vážím. Lord Thema Theron by šel do Bčka, ale potom co jsme slyšeli, co má s Talisarou, a to trošku rozvedlo ten jeho příběh, to byla i do Ačka. To je fajnový charakter, velmi se mi líbí. Prej nezaslouží, že má stejnou roli, jako je třeba Vaš. Menší, daleko menší. Mně se líbila prostě daleko více. Ale to je možná můj bias. Máme tady Lord Thema Therona. To dáme do Ačka, dáme nakonec Ačka. Ale prostě cringe básničky. Dáme to sem, nebudu to asi zbytečně nějak jako je okecávat. Ale to je fajnový charakter, hlavně ty jeho interakce a to, co prostě měl v příběhu. Mohli by mu dát trošičku více spotlightu, má hrozně málo spotlightu na to, jaký je charakter, jaký je důležitý charakter. A líbí se mi. Magatha Grim Totem. Mně se nelíbila. Magatha půjde po draku. Nebo jako na tyhle dva. A Magatha půjde do Dčka. Já musím se k ní moc vyjadřovat. Magny Bronzebeard. Magny půjde pod jeho bratra Brana. Nemyslím, že měl takový zajímavý příběh. A Wounds of Azerite, všichni víte, co dělal Battle for Azeroth. A myslím, že jediný jeho redemption quality, nebo prostě taková kvalita, prostě kvůli kterému ho dám do Bčka, možná ho dám až ke konci Bčku, tak je právě BFA, jakože protože hrál celkem důležitou roli. Ej. Udělají tam z něho aspoň nějaký charakter, aby byl nějakou, jakože měl důležitější roli, ale jinak se zaslouží prostě Bčko. Konec Bčka. Magatha není lepší než Haldurón? Určitě. Zase je lepší. Zase to, co hrála jakože roli v příběhu Garoše, a to, co vlastně aj shapeovalo to, jaký byl Garoš, tak to je jediná dobrá věc na Magathě. To si myslím, že je jediná taková dobrá věc prostě na Magathě. To, co s ním udělali v Legionu, se mi nelíbilo, to byl úplný bullshit. A to je právě důvod, proč to mám na Haldurona. Haldurón se mi nelíbí. Já vím, že někomu se budou líbit tyhle charaktery, a mi se prostě Haldurón nelíbí. Toto necháme tady, Magdo necháme tady. Maje v Shadow Song, já bych jí klidně dal do Ačka. Já bych jí dal možná i ne před, víte co, dáme ji někam sem hezky.
toto by mohlo jít. Dáme ji pěkně do Ačka. Majf je Ačko, Majf je rozhodně Ačko. Bude tam i Broxigar, nevím, jestli je tady někde Broxigar. Hele, ještě tady máme celkem dost charakterů. Majf je do Ačka, Majf se mi moc líbí. Je to samozřejmě velitelka Wardenu a ten její příběh a celý ten její, jak prostě prahnula doslova po Illidanovi, to se mi velmi líbí a celý ten příběh okolo toho, ten byl velmi fajnový. Takže proto z toho důvodu to dávám prostě do Ačka. Tebe neštvala Vavarka v tu trojice? Myslíš, jakože tu Majev? Štvala! A to bylo právě není to dobré. Pokud jde podle abecedy, jestli jsi toho nevšiml. Jde to podle abecedy, co myslíš? Nevím vůbec. Když tady někdo něco psal. Tak či tak, Majev se mi celkem líbila, jakože jo, samozřejmě, že mě štvala, ale to je právě to dobré. Jde to podle abecedy, jestli jsi toho nevšiml, ty chary? Oni jsou podle toho, Yoxavius, aha, Vol'jin, jasný. Jasný, zajímavý, to jsem si jenom nevšiml, tak to on je takový detail. Takže tak, Maev bude tady na Ačku, to se zaslouží. Malfurion je rozhodně před Maevku, to je rozhodně před aspekty, já se ho dovolím dát někam sem. Ne, víte se, ještě půjde dopředu. Někam sem, Ačko. Takže tak, proč to byla první? Kvůli celkově příběhu, jakože Jira byla úplně první v tom. To je divné, když to je podle abecedy. Nevím, možná to je podle abecedy, možná to není, whatever. Kde jsme skončili? U Malfioriona. Já nevím, co si lidi myslíte, Esko nebo Ačko bude Malfurion? 70 lidí, by the way, všem vás tady vítám. Když mi dáte sledování, budu moc rád, když mi dáte sledování, moc to pro mě znamená. Vítám tady všech 70 lidí u dnešního PPG streamu, ve kterém si hodnotíme charaktery a hráli jsme předtím PPčko, ale máme sledovat Malfuriona. Ačko, Esko. Takové nerozhodné, taky si říkám, taky jsou takový nerozhodný. Moje náhoda ještě před Bolvara, víte co, já ho hodím sem. Malfurion je dobrý charakter, nemusím to jen vysvětlovat, já myslím, že všichni pochopí, proč jsem ho dal na Ačko. Storm Rage se mi celkem líbil jakožto knížka, neříkám, že to byla úplně nejúžasnější knížka, ale líbilo se mi to. A jo, především to, co dělal právě že během Battle for Azeroth a ten jeho rozvoj, který jsme zažili při tom, co byl vlastně spálený Teldrassil, ten se mi taktéž hrozně líbil. Nezaslouží si být s Illidanem? Já ho dám na jako top Ačka, opravdu vám jako top Ačka. Maligos je velmi dobrý charakter, mně se hrozně moc líbí. Já si povedl před Kaligose nemůžu říct, jelikož nemá tak rozvinutý jeho příběh, ale já bych ho dal do Cčka. Mně Maligos nepřijde jako takový zajímavý charakter, to jediné, co se mi na něm líbí, tak bylo to, co se dělo v tem. Víte co, já ho dám na nejlepší Bčko, na nejlepší Cčko. Pojď. Nebo nejlepší Cčko. To nejlepší, co se okolo něho dělo, bylo právě během Wrath of the Lich King, kde jsme se vlastně dozvěděli to, co vlastně opravdu plánuje, jak plánuje ukradnout všechnu magii všem mágům, protože říkal, že prostě nepatří to všem že to nepatří jako nikomu jinému magie než právě jemu, a proto se nacházel v Oculusu, kde to měl právě že střádat. Ale to byla taková jediná dobrá věc, která opravdu na něm byla. Maligosův příběh nebyl tak zajímavý. Zdaleka nemá na Yseru anebo Alexstrasu, takže to musí nabouřit do Cčka, chudák, skončí v Cčku. A jo, to bych tam nechal. Matthias Shaw. Tohle bude možná trošku bajesnutá odpověď. Kam byste dali Shawa? Matthias Shaw. Nevím, jak to skloňovat, jako kam byste dali Shawa. Ale Shaw, kam byste dali Shaw? Do Cčka? Dčko, Bčko, Cčko. Já bych asi taky dal do Cčka. Já jsem chtěl říct, že to bude asi trošku bajesnuté, jelikož nehrou Alíky a možná neznám úplně celý jeho příběh úplně perfektně. Ale je to velitel Rogun, velitel SI7, což je vlastně organizace, která se nachází v Westerwindu především u lidí. A hraje svoji vlastní roli, rozhodně, možná by ho dal sem, možná kvůli jeho charakteru by ho dal lepšího než jakože Maligos, protože jeho charakter se začíná celkem hezky rozvíjet, ale nemyslím se zasloužit cokoliv víc, protože to prostě není tak zajímavý charakter. Moc o něm nevím. SI7. Dal by ho do Cčka. Tam nebo to nějak moc rozvádět. Medivh. Medivh se mi moc líbil, dovolím si říct, že Medivh, ať pojede do Ačka, Medivha hodím možná tak do... Dopředu. Keltuzád. Možná i před Keltuzáda. Mně se moc líbil Medivh. Mně se celkově líbilo. Myslím, že to bylo rozhodně měl daleko zajímavější příběh, než byla třeba Eikvin. A než všichni ostatní strážci tedy z Folu. A myslím, že se všichni shodneme, že je to nejlepší strážce ze všech. Period. Alody na něho nemá, samozřejmě obviously, Eikvin na něho nemá. Ten Magna Scavel na něho nemá, nikdo nic na něho nemá, je to dobrý charakter. Ale nevím, jestli by ho dal do Eska.
Mary Viasco, sorry. Matel má něco s Flynnem, vztah. Jo, to vím, to jsem slyšel. Chcete opravdu dát do SK? Pokud ale půjde do SK, tak půjde před tyto, půjde... Jo, já ho dám do SK, víte co, půjde sem. Hele, Bonsam Dio tady máme jenom kvůli tomuto. Kdybyste se divili, možná někteří noví, kteří tady přichází, proč máme Bonsam Dio ve fucking esku. Je to jenom, protože je to fan favorite, je to jenom takový výjimečný charakter, že se mi hrozně moc líbí, tak to jsem dal do eska. Ale půjde rozhodně před Bonsam Dio, jelikož... dáme ho takto, dáme ho tady do esk. I když, já nevím. To je těžké rozhodnutí. Zase já nevím, jestli ho můžu dát před Malfurona. Já ho nemůžu dát před Malfurona, můžu ho dát před Bolvara? Zeptáme se, můžu ho dát před Bolvara? Můžu. Ne, nemůžu. Před Kill Jadena? Nemůžu. Před Keltase? Taky nemůžu. Ne, já tam nechám. Já ho nechám takhle. Tohle je nejlepší rozhodnutí, myslím, že takhle to bude nejlepší. Merif to udělal dost pro orky a pro lidi. Ale hele, to neznamená nic špatného. On je váčku a to znamená, že je to dobrý charakter, jenom není výborný. Ještě tam chybá maličko, na to by byl výborný. A popravdě to, co s ním dělali teď v Legionu, kdy se vlastně znova objevil, nemyslím si, že to je takové zajímavé, kdy vlastně polovina lidí neví, jestli je mrtvý, anebo jestli není. Jeho charakter, to co byl předtím, je velmi dobrý, ale nemá takový dobrý konec. Mně přijde, že Medivh nemá takový solidní konec, jako mělo třeba některé z těchto charakterů tady byly, neproto se na to zaslouží esko. Takže já ho tady hodím na Ačko, vysoko v Ačku, co znamená, že je velmi dobrý. Král Mechagon. Se nelíbil. Možná i do Dčka. Otázka je horší než... Je horší než Gallivix. Mně nepřijde, že by byl horší než Gallivix, stále půjde do Dčka. Hele, stále hodíme tady do Dčka, tak pojď. Mimo tady do Dčka hodíme ho lepší než Gallivix, jelikož Gallivix je horší než on. Mně se líbila jedna jediná věc a to bylo vlastně, že to byl... On měl vybudovaný jako tu, on měl vybudovaný takovou tu reputaci prostě toho krále těch Mechagonů. Ten zapomenutý král, který odplul pryč a my jsme se o něm měli dozvědět Battle for Azeroth. To bylo celkem cool a já myslím, že stejně jako třeba byl Goraktul, měl hodně prostě, měl vyplýtvaný potenciál, mohli udělat o něm daleko více a nelíbilo se mi to úplně. No počkat, je to vůbec ten? Počkat, to není ne? To není ten Mechagon. To není Mechagon, to je blbec, Zitek. Proč mi dali takový obrázek? To je Gelbin. To je Gelbin, já jsem, mě najdu napadnul Mechagon, proč mi napadnul Mechagon, král Mechagon? Kámo, není to on, to je Gelbin, ne? Je to Gelbin. Fuck, kokon. I tak, Gelbin nemá dobré lore. Nevím. To je Gelbin, jo, já jsem spletl, sorry lidi, spletl jsem se, to dám do sečka teda. I tak mi se moc nelíbí Gelbin, upřímně. I tak, Dčko. Mně se nelíbí, ne... Hele, víte co, anténu dám tady. Já jsem se rozhodl, že anténu dám tady. Anténa tady nemá co dělat, fuck it. Anténu dáme sem. Dáme anténu, já jí říkám anténa, fuck it. Dáme ho nakonec Cčka. Je trošku lepší než Gallivix, ale stále je to prostě špatný charakter, nejví se mi tak moc. Tento, ta jak se jmenuje? Moira. Moira půjde do... Cčka. Mně se nelíbilo moc, mně se to moc nelíbilo. Hrála důležitý, možná se mi líbí víc než tady Gelbin, Mechatork, ale... To děláš? Tier listy děláme, vytváříme, prostě si porovnáváme charaktery, které jsou dobré a které špatné. Já ji hodím tady do Cčka, které se opravdu nemám moc vyjadřovat, to je její spojení s trpaslíky a to, co udělali vlastně mezi... V politice trpaslíku bylo celkem zajímavé, to spojení ze Dark Iron trpaslíky se mi u ní celkem líbilo, ale jinak prostě to, jinak její charakter mi nepřijde tak zajímavý. To patří do D. Romath. I don't know. Já vím, že tady naštvu Kleu. Já tady hrozně naštvu Kleu, ale mi se Romath nelíbil. Mně se celkově tahle trojice až na Lord Themara prostě nelíbí. To je prostě Romath. Mně se prostě nelíbí. I don't know. I do not know. Moradin Bronzebeard. Já vím, že tady naštvu asi Kleu, protože má hrozně ráda elfy, ale já mi se to prostě nelíbil i příběh. A nehrál ani důležitý příběh Romath. What the fuck? Dáme ho do Dčka. Dáme do Dčka, rozhodně. Možná ho nebudu dávat vedle Haldurona, možná bude o něco lepší, možná bude lepší než anténa. Ale nedám ho lepšího než Gallivixe. Kdovat mě neštveš, ale Haldurnem jo, Muradin. Tak, Muradin půjde vysoko. Muradin půjde vysoko jenom díky tomu, co hrál v Arthasově příběhu. A jaký byl důležitý postavu v Arthasově příběhu. Kam byste dali Muradina? Dali byste ho do SK nebo do Ačka? Protože ten jeho příběh je spot on. Mně se líbí ten jeho příběh, mně se líbí, že on je dobře napsaný, prostě byl to takový mentor, byl samozřejmě pomáhal Arthasovi, jak nejspíše víte, jeho výcvikem, pomáhal mu především z toho pohledu, jakože z toho, trénink, bojový trénink, ale Ačko byste ho dali, tak jo, dáme asi do Ačka, do Ačka si asi nezaslouží, ale zaslouží si jít velmi vysoko
A to bude někde tady, u starého dobrého Kel'Thuzara, jsou to takové dva důležité charaktery z Warcraftu 3. A ne, mně se moc líbil Muradin, Muradin se mi moc líbil, líbilo se mi to, co se stalo s ním, jakou hrál roli právě že na proměnění Arthase, jak nejspíše všichni víte, byl to právě on, který mu řekl o mrazivém smutku, tady to je důvod, proč ho dávám do Ačka. Deadwinga by nepřesouval do Eska, Deadwing se nezaslouží Esko. Na Thanos, ty kráso. Jo, jako hele, technicky víme pomalu, že za chviličku bude mrtvý, kam byste dali tohoto? Víme, že dříve, později nebo zemře, to bude Shadowlands, myslím, že Shadowlands nebude hrát extra důležitou roli. A to, co se dělo teď, je fajnový. Bčko, Bčko, Cčko, Dčko, vím tady i Dčka hodně. Já bych to dal do Cčka, já to hodím do Cčka. Ten se zaslouží do Cčka. Rozhodně půjde někam výš, rozhodně půjde ještě na tohoto, na Tšova. Ta draka taky nevím, jestli tady úplně sedne v tom Cčku. Je draka lepší charakter než tento? Nemyslím si, actually. Když tak, ne, Agra, já si furt pletu Agru. Ona hraje důležitou roli v tomto, já to hodím někam sem. To bude možná lepší. Tak, nechám tady Cčko, nechám ho na Cčku, je to takový velitel Cčka. Nemá příběh, je pes, má příběh, ale ne zase tak moc zajímavý, nepřijde mi tam moc zajímavý. Nerzul mě přijde jako zajímavý charakter, ten bude minimálně do Ačka si myslím. Nepůjde asi nějak moc vysoko, ty krávo, to jsem venku rozčilo, nevím jestli u vás taky prší. Ale já bych ho možná hodil, Agra má culík. Tohle, jo, toto je Agra, tamto je Agra, to jsem tam ukazoval. Já si to pletu, já jsem si to jenom spletl, já vím, že draku jsme tady rozřazovali, draka byla tady. Tak, toho Nerzula dám do Ačka, dám ho tady do Ačka, dám ho možná před Akamu. Možná by ho dal actually přes tady toto, před tady, ještě před další charaktery. A někam sem, přijde mi lepší než to, možná ještě výš. Já nevím, jestli ho můžu dát před Gul'dana. Před Gul'danou asi dát nemůžu. Víte co? Já dám před Deadwinga. Mně přijde prostě jako zajímavý charakter, prostě Nerzul, co byl. Nerzul měl hodně dobře napsané lore. A líbilo se mi to. Nemá na Gul'dana, jelikož měl. Hrál to především jakože roli dříve ten Nerzul. Měl takovou důležitou roli především jakože v nových expanzích, jako byl právě třeba Gul'dan, který jsme mohli vidět v Nightholdu a který se mu samozřejmě vrátil ve World of Draenor. Ale Nerzul, nepřijde mi zas tak dobrý jako Gul'dan, ale stále je to dobrý charakter. Podle toho si je zapamatuj. Já si pamatuju, jakože já si to jenom spletu. Hele, tady je tolik jmén, že já si to prostě čas od času spletu, že se mi prostě stane, třeba řeknu špatné jméno. Jako byla třeba Talanji, víte, jak jsem říkal, fucking Talanji, tak to se prostě může stát, no. Nosdormu, nebudu to okecávat, Nosdormu. Nosdormu mě přijde rozhodně zajímavější než Maligos. Nosdormu bych dal do Bčka. Je to opravdu další Bčkový charakter, což není špatná věc, já si myslím, že Bčko je takový jakože průměrný charakter. Cčko ne, Cčko si myslím, že se zaslouží. Já bych to dal Elisande, naši Talanji, ne, Elisande. Dal bych to někam sem. Nosdormu, možná někam sem. Možná trošku výš, možná to nebude úplně tak relevantní, samozřejmě. Není to úplně perfektní, kdyby se na tím víc přemýšlel. To bych to ještě trošku poupravoval. Ale dal bych to někam sem, někam tam do Bčka. Odin. Odin je taky Bčko. Je taky Bčko asi. Odin se mi líbil. Bčko nebo Cčko. Buď nakonec Bčka nebo Cčko, ale já bych hodil ještě do Bčka, já si myslím, že si zaslouží ještě Bčko, Magneho tady hodím nakonec. Kvůli tomu především, co hrál během Battle for Azeroth, co tam hrál. A především jeho názor, možná někteří víte, ohledně toho, jak byli vlastně o aspektech, to bylo vlastně další lore, které jste si mohli dočít, myslím, že přímo v knihách, tak o jak jeho názor, jaký byl o aspektech, a to, že vlastně byl velitelem Halls of Valor, nebo Halls of Valor, celkově Skyreachu, jak se jmenuje, myslím Skyreach, který byl vlastně vyvržen do oblohy po té, co vlastně opustil Ulduar. Takže mě se hrozně líbilo tohle toho, tak se mi líbila jeho zápletka z Helii, takže já bych ho dal do Bčka, z toho důvodu. Odin Neduda, Bčko. Já si myslím, že zaslouží Bčko. Ragnaros. Kam byste tady u Wagnarose? Ragnaros Bčko před Pandu? Asi taky Bčko. Ale vysoké Bčko. Ragnaros je fajnový charakter. Sem. Vyšší Bčko bych dal. Je to dobrý charakter. Já si myslím, že hrál důležitou roli právě v Kataklizmu a taktéž během Elemental Sundringu a celkově během i během Black Empire, když vlastně byli všichni elementální lordi uvězněni. Takže tam hrál jakože celkem zajímavou roli. Já si myslím, že se zaslouží Bčko. Já si myslím, že předsíka true, předsíka si zaslouží.
Musíme jich rozdělit tu dvojičku, musíme jich rozdělit. Anduin už je tam, tohle už jsou charaktery, které mají opravdu rozvinutější lore, až teda Nezota, Nezota tam jako jenom díky tomu, že to byl absolutně fucking badass, to mají už daleko rozvinutější lore, takže dáme ho před Cíka, dáme ho před Gena a tady ho necháme. Rastakán, já jsem říkal, že by ho dal výše, jakože rozhodně, než je Cčko nebo Dčko, takže půjde do Bčka, Rastakána by dal tady někam do Bčka, dal by ho před, kam by ho dal? Půjde před Pandu, rozhodně, půjde před Liadrin. To je před prastarého boha, nechám ho tady někde přesně v půlce. Rastakán mi přijde jako velmi zajímavý charakter. Moc rychle skončil jeho příběh, ale jde o to, že on se objevil v příběhu už hodně dávno. Objevil se vlastně už v Kataklizmu. Potom v mobce jsme se o něm dozvěděli daleko více. A potom ještě byl ten, celé to bylo rozvedeno právě v samotném Zandaláru. Zandalár, jako celkově víte co, prostě během Battle for Azeroth. Takže mě se to celkem líbilo, jakože jeho příběh. Byl takový průměrný, ale byl dobrý. Byl dobrý. Rexxar. Rexxar jde rozhodně do Ačka. Rexxar půjde vysoko do Ačka a typoval bych aj, že bych to dal do Ska, ale ne, nemyslím si, že zase tak dobrý je. Kde byste dali Rexxara? Dali by se ho do Ačka? Esko? Nevím, že to je jedno Esko, vidím tady Ačko. Pod Gul'dana za aspekty. To je dobrá pozice, už tam máme tolik charakterů, že je těžké vybírat. No si jo. Na S nemá, true. Rexxar je fajnový charakter, mi se líbí. Mně se líbí, jak loví sám, víte, jak se říká, loví sám. Tak. I hunt alone, proč se nepochopil referenci. Ronin. Je to Ronin, že? Nespletl jsem se zase, Ronin. Ronina kam dám? Ronina dám... na S nemá, víš jo, what? Bčko nepůjde, půjde do Ačka bych řekl. Ne, do Bčka, víte co? Půjde vysoko do Bčka. Ronin se mi celkem líbil. Citizens of Dalaran je ta nejlegendárnější věc. Na druhou stranu, uvědome si, jak důležitý charakter to je, jako hrál roli. Hrál roli jakože to, v Jenině příběhu. A líbil se mi jeho konec. Upřímně, jeho konec byl jakože dobrý. Jeho konec byl prostě dobrý a to je jediný důvod, proč si zaslouží vyšší pozici v Bčku. Já bych ho dal někam sem. Myslím, že tady je pro něho tak akorát místo. Kdo je toto? Ten vypadá totálně jako Volrath. Já nevím, proč mi připomíná Volratha, ale to je, je to ten? Rokhan? Je to Rokhan? Mně to nepřijde jako Rokhan, hele. Rokhan. Je to... kde je nějaký dobrý jeho obrázek? Jo, je to Rokhan. Je to asi Rokhan, jo, to bude Rokhan. Jo, to je Rokhan. Mně přišel jako ten Volrath z Ashranu, nevím proč. Ale Rokhan, mně nepřijde, že má zajímavé lore. To není Zul'jin, to je troll. Není to Zul'jin, ne, Zul'jin to není. Zul'jin vypadá totálně jinak. Toto je ten, to poznáte i podle toho tetování, to se můžete podívat, to poznáte podle toho tetování. Zul'jin vypadá úplně jinak. Čekujte to, on nemá takové to tetování nahoře. To můžete vlastně vidět, že on má prázdný ten obličej, on to tam nejde vůbec poznat. Takže to je ten, to je Rokhan. Rokhan neměl zajímavý příběh. Mně se líbilo, že byl součástí Rexxarovy kampaně, ale to bylo tak všechno. Možná z toho důvodu ho dám, dejme tomu třeba nad Galivixe, dám ho do Dčka, tak či tak. Zul'jin je můj milášek, Hul'jin, jo no. Dám ho do Dčka, zasloužíš si před Galivixe právě kvůli té Rexxarovy kampaně, ale to je úplně všechno. Sargeras, the big boy, the big daddy himself. Já byste dali Sargerase. Já bych ho možná dal do Eska. Mně se to prostě líbí. To je takový ten Prime Evil. Mně se prostě líbí takový ten Prime Evil prostě. Já nevím, toto je možná můj bias, ale já bych ho hodil sem. Ne, ještě před nich. Dáme to sem. První Ačko to nebude. Nebude rozhodně lepší než Arthas. Nemyslím, že bude lepší než tyhle charaktery, které mají extrémně rozvinuté lore, jako je Královna Ashara. Samozřejmě ta Jaina Proudmoor, Illidan Stormmage a Arthas, ale mně se líbí, že je to prostě takový ten Prime Evil, líbí se mi to, co udělal, když vlastně byl v Pantheonu, to, že to byl původně Paragon, ze kterého se stal ten špatný, a nakonec jsme proti němu technicky bojovali v Legionu, nebo jsme ho měli technicky uvěznit. Sargeras je velmi dobrý charakter, moc se mi líbí, líbilo se mi, že měl vlastně ten Gor'Shalak, co byl vlastně jeho hlavní meč, který byl potom rozdělen na Goribal a Tay'Shalak, takže to je taky další věc, a prostě se mi to líbilo.
My se Rokan host líbil, ale co si budeme, každý máme jiné priority. Samozřejmě, každý jakože neschodnete se s tím. Tohle není jako, že bychom tady určovali nejlepší list. Vždycky se najde někdo, kdo neschodne, samozřejmě. Ne každý se mnou bude souhlasit úplně. Ale jo, Saligera se dám rozhodně do S-ka. Saurfang. Saurfang, my boy, press F for Saurfang. Prosím F-ka do chatu pro Saurfanga. Ale ten skončí v S-ku. Před ještě ostatní orky. Dám ho tady před Garrosh možná. On tady asi před Garrosh. Mně se líbí prostě Saurfang. Líbil se mi to, co s ním udělali v Battle for Azeroth. Já si dovolím říct, že jeho konec byl ten nejlepší konec, který jsme si mohli pro Saurfanga představit. Já si nedokážu představit, že Saurfang by měl nějakou jinčí roli v Battle for Azeroth. On a S samozřejmě vodu. Jo, aha, Duklon, ty vole, to je nadržovat Sylvana, no však Sylvana se teď blíží. Ježíš, to bude clusterfuck. A jo, Saurfang. Dobře, proto se vyjádříme, Saurfang je dobrý, měl dobrý konec, líbil se mi jeho příběh, jeho, co se dělo vlastně v Šatrahu, byl vlastně součástí útoku na Šatrah, který vedl Grommash Hellscream společně s dalšími orky, takže to se mi moc líbilo. Sylvanas! Čete, go wild, řekněte mi, co si myslíte o Sylvanas, nebudu nic říkat, dokud neuvidím tam, kam má jít Sylvanas. Sylvanas totální dekáčko, pryč s tou mrchou, S-ko, D-čko, dál. Takže D-čko, dál. Ne, S-ko. Tady je to buď D-čko, anebo S-ko, to se mi moc líbí, že prostě buď ju nenávidíte, anebo ju milujete. A pokud se z toho podíváme jakože opravdu z perspektivy, jakože... Máme takto dozadu a podíváme se na příběh Sylvana z Windrunner. Jak to bloknul Izzy, hele, Izzy, já ti tady povolím ten tvůj komentář. Tak, tady máš, je to kurva. Ale já si dovolím říct, že Sylvanas si zaslouží jít do S-ka. Samozřejmě před Bonsandyho, jo, před Bonsandyho. Sylvanas dám nakonec S-ka. Kvůli tomu, co s ní udělali v Battle for Azeroth. Sylvanas měla ten nejúžasnější lore až do Battle for Azeroth, jediné, co mi nelíbilo, tak bylo Battle for Azeroth, že ji využili pouze na to, aby jsme se dostali do Shadowlands. Přišlo mi to hrozně cheap, že prostě naběhla k trůnu. Před Arthase nepůjde, vůbec ne, ani náhodou. Její příběh dřív by byl poblíž Arthase, ale to, co s ní udělali Battle for Azeroth, ji prostě udělali jakože OK, díky ní se dostaneme do Shadowlands a jak to uděláme? No, půjde do ledového trůnu, mrtne tam Bolvar, jako by se nic nedělo, a otevře portál do jiného světa. To mi přišlo jako úplná píčovina. Nemluvě o tom, že celkově ta její síla, která nebyla po valnou většinu jakože toho, co se vlastně odehrává v Battle for Azeroth, nebyla vysvětlena a bylo to vysvětleno až v Shadowlands, to se mi vůbec nelíbilo. To bylo prostě špatný. Nakonec my víme, že ona se přidala byla součástí toho Maw Covenantu, to je z toho získala všechno tu sílu, kterou vlastně měla při souboji se Saurfangem, ale nejhorší bylo, že ona prostě přišla do každého boje a vytáhla nějakou novou kartu. A prostě vytáhla jakože jo, hele, tady umím dát instakill, umím udělat tohle. Je, jsou silnější než jeden z nejmocnějších orků, kteří existovali kdy to, ale to mi prostě nelíbilo. Kdyby tam aspoň vysvětlili, proč se to dělo a proč ona byla součástí toho Covenantu, nebo že je tam nějaký jailer, který dává sílu, tak jo. Ale prostě se mi nelíbil ten její konec. Kromě toho, Sylvaním příběh je perfektní. Až na to, co se dělo v Battle for Azeroth, a že vytahovala prostě síly jakože z rukávu a nakonec to bylo jenom díky ní, byla taková věc, která zůstala do Shadowlands. Tak až na to, že tohle bylo špatné, celý příběh Sylvanas byl výborný. Takže tak. Je to v Legii? To v Legii? Co myslíš v Legii? Legii? Legii nebylo nějaké takové... V Legii se byl ještě celkem fajnový ten její příběh. Její příběh byl jako celkem fajnový. A jak říkám, v BFA to bylo až teprve, kde to šlo absolutně do šitu, ten příběh Sylvanas. Takže jo, kdybychom počítali starou Sylvanas před Battle for Azeroth, dáme to někam vysoko do S-ka, tady to dáme na konec S-ka. Pojďme, ten konec má skvělý, vždyť měla v sobě zlo, samozřejmě měla, ale mně se nelíbil ten writing, mně se hrozně nelíbilo, jak to bylo napsané. A nelíbilo se mi to, prostě ne. Talanji, tady máme Talanji, o které jsme mluvili. Talanji dáme někam na konec. Talanji se mi nikdyž. Někam sem. Pojďme pokračovat. A to je jen zase půl hoďky. Talanji si hodíme sem. Už máme fajný by the way Talanji. Ne Elisandre, ale Talanji. Talanji si hodíme sem do Bčka, nemyslím, že to je nějak zajímavý charakter. Hrála nějakou do roli, protože ji dávám právě do Bčka. Je takový průměrný, ale nepřijde mi v něčem moc zajímavý. Lepší než Garona a Krasus? Jo. Je to možná můj bias, ale mně se Garona s Krasusem nelíbí. I don't know why. Mně se prostě nelíbil ten jejich příběh. To je můj bias asi, ale mně se to prostě nelíbilo. To je možná moje věc. Talanji rozhodně půjde sem, půjde do Bčka, myslím, o tom nemusíme diskutovat. To je ta? Talia, co? Jmenuje se tak, že Talia.
Ne Kalia, nemluvím o Kali. Talie. Jmenuje se tak, že? Bolvarová, víte co? Prostě ta Bolvarová ta. Bolvarov kit. Dcera Bolvara, no, jsem se mohl vzpomnět. Dcera Bolvara. Thalia, tak, Thalia. Ne, já jsem to úplně, já jsem to řekl špatně, Thalia, jsem řekl, ale to je Thalia. Thalia mi nepřijde jako dobrý charakter. Možná nebude úplně nakonec kvůli tomu, že měla tu zápletku jako s tím Anduinem a co se říká, že by mohla být s Anduinem, ok. Ale já bych ji dal někam sem. Možná někam sem. Ne, ještě horší. Půjde pod anténu, Thalia, tak. Velitelka Nightbornu, velitelka Resistance, jak se jmenovala? Felisra mi přijde jako celkem zajímavý charakter. Myslím, že bychom ji mohli dát do Bčka. Mohli bychom ji dát někam do... Možná dokonce do Ačka. Kam byste dali Felisru? Řekněte. Tady potřebuji pomoc chatu, jakož tady nevím. Jestli do Ačka nebo do Bčka. Rozhodně ji nedám do Cčka ani do Dčka ani do Sčka nepůjde. Je to tohle mezi Ačkem a Bčkem. Ačko, vidím tady hodně Aček. Vidím tady Bčko. Michaela Silva se o tom dozvěděla v Legii od Haley. O čem? Jakože mohla se o tom dozvědět během Legionu, ale my jsme o tom nevěděli. To, že potom vysvětlí o dvě expanze později, že jo, vlastně ta její síla byla, jo, to se dozvěděla u Helie. To je pičovina. Prostě straight up u Sylvanas. Hele, Talisra. U Talisry bude Bčko. Bčko, vysoké Bčko, dám to někam sem. Já si myslím, že je rozhodně lepší než třeba Cairn. Nemá asi na Eggwin a nemá na fucking prastarého boha, ale přijde mi její charakter dost zajímavý. No ale mine, ale začalo to od Legi. No ale i tak prostě vůbec se mi to nelíbilo. I když ten její power spike začal tam, tak to se mi nelíbilo. Tak, teď to máme pořádný juice. Máme tady starého dobrého Throla. Kam byste dali Throla? Je to tu Lucernu, já vím, že to bylo tu Lucernu, no Cleone. To chápu, ale bylo to špatně napsané. Ten půjde do Eska. Thrall, to je MVP. Thrall SS, baby, a všichni souhlasí, že je to Esko. Já nevím, jestli ho dát před Illidana. Možná víte, co já ho dám před Illidana. Já ho dám i před Illidana. Možná s tím nebudete souhlasit, ale dám ho před Illidana. Já si myslím, že Thrall je úžasný charakter. Thrall, fan favorite. Blizzardu, jak nejspíše víte, ano, Blizzard ho opravdu miluje. Ale je to fan favorite jak pro spoustu lidí, tak taktéž pro Blizzard. Nemá takový dobrý příběh, jako má Arthas. Nedovím si říct, že má lepší příběh než Arthas, ale má velmi dobrý příběh, to jak vedl hordu, tak založil novou hordu. A to, co se děje s ním, to je prostě charakter, který je furt dobrý. Mně přijde furt dobrý. Nepřijdeme, co to udělali v Battle for Azeroth, že ho zase přivedli zpátky do příběhu, tak to udělali úplně perfektně. A nemyslím si, že by měl nikde nějakou špatnou věc. Je to druhý nejlepší charakter z WoWka, co si myslím. Je to prostě můj názor a myslím, že většina se mnou bude souhlasit. Tyrion půjde asi do Eska. Tyriona by hodil někam. Možná klidně, i když ne. Před Sylvanas. F Tyrion, press F for Tyrion. Ale Tyrion se mi líbil jakožto charakter, byl to dobrý charakter, který hrál velmi důležitou roli, stejně jako pousta tady v příběhu. Měl dobrý konec, mně se hrozně líbil konec. To Sylvanas je poslední. Ne, je lepší než Sylvanas, protože měl dobrý konec actually, mně se líbilo, že měl hrozně dobrý konec. Ten jeho konec byl dobře udělaný, prostě to byl dobrý konec. Prostě, ať si říkáte, co chcete. Zemřel na to Krosuse. Máme zde samozřejmě to, co udělal s Arthasem, tu roli, kterou hrál právě že během Wrath of the Lich King. A to v obléhání ledové citadely, což bylo úplně úžasné. A myslím, že Tyrion se zaslouží Esko. Turalyon. Turalyon mi nepřijde jako tak moc zajímavý charakter. Buď Bčko nebo Ačko. To nevím. Se vás má luxusní příběh až do konce. Přemýšlím, kam bych to dal. Jestli do Ačka nebo do Bčka. Možná někam sem velmi vysoko. Velmi vysoko do Bčka, je to dobrý charakter. Líbilo se mi, co s ním udělali v Thousand Years of War. To byl velmi dobré audiodrama. Prosím, pokud jste někdo neviděli Thousand Years of War, doporučuji se podívat, je to úplně úžasné. Moc se mi to líbilo společně s Aleriou, co tam vlastně dělali.
vy víte co. A prostě se líbilo se mi to, líbilo se mi taktéž jeho to, co se dělo na Argusu, jeho příběh, byl dobrý. Odehrál svoji roli na Argusu úplně perfektně a z toho důvodu si myslím, že si zaslouží jít na Bčko. Zároveň nemá dostatečně dobré lore, nebo dostatečně rozsáhlé lore, aby ho mohl dát na Ačko, anebo nebyl takovým důležitým charakterem až právě do Legionu, aby ho mohl dát na Ačko, anebo na Sko. Tyhle Nukleon, vlhký Tyrande, Tyrande, to zase nechám chatu, zase, chat, take it away, co byste dali Tyrande, kam byste dali Tyrande? Nechám to na chatu. Kam byste dali Tyrande? Rád se podívám. Tak, A+, Bčko, Sko, ok, velmi vysoko to hodnotí, Bčko, Tyrande, Ačko před killa. Já bych to dal do S-ka. Já bych upřímně, patří Tyrion do S, tak Tyrande taky? To je true, Tyrande se tam zaslouží, když je tam Tyrion, tak určitě taky se zaslouží. A jde i před Tyriona, nepůjde před Tyriona, půjde možná i před naše orky, půjde tady sem, půjde tady za Sargerase. Tyrande je velmi dobrý charakter, možná některým se může zdát bullshit to, co udělá Battle for Azeroth, ale já myslím, že to bude hrát ještě důležitou roli, jak s ním vlastně udělají Night Warriora, a tak se bude obývat Shadowlands, tak to bude určitě hrát ještě nějakou důležitou roli. A její prostě touha po pomstě se mi velmi líbí, nemluví o tom, že celý její příběh do té doby je výborný. Tyrande má dobrý příběh. Zul'jin, Esko, jo, vy byste chtěli dát Zul'jina do Eska. Ne, do Eska nepůjde, do Eska Zul'jin nepůjde, ale půjde asi do Ačka. Ačko nebo Bčko. A Zul'jin se mi líbil jako charakter. Cčko, Clay, ty vole, těžká na ní. Pojde do Ačka, já bych ho hodil nakonec Ačka. A nechám, proč lidi mají rádi Sylvanas, že to tam ví, že ty problémy, co dělá, nejsou z její hlavy. Je smutný, byl do BFA dobrá postava. Jo, s tím souhlasím, Sylvanas byla výborná charakter až do Battle for Azeroth. Potom prostě přestalo dávat smysl. Pochybilo. Jsme tady, funguje to? Napište do chatu, že to funguje. Jo, funguje to, mělo by to fungovat. Ty kráso. Tady někdo posílá meteoradar, fucking podívejte se na Hodonín. Doslova se tady prohnal, možná ty můžete slyšet. A slyšíte? Mikrofon, funguje mikrofon? Je mikrofon nějaký skafnutý, vteřinku. Takže, jdeme pokračovat, máme tady tohle, tier list. A Zul'jina, hodíme ho sem, toho jsem dával, kam jsem ho chtěl dát? Myslím, že dát do Bčka, ne? Nebo chtěl jsem dát do Ačka? Do Bčka myslím, že ho chtěl dát. Tak víte co, budeme pokračovat, to je moje plocha. Stiší trošku, já právě neslyším hudbu, takže možná to bude maliličko na hlas. Zul'jina jsem chtěl dávat do Ačka, mi se to hrozně líbilo, možná nakonec. Nebo počkat, chtěl jsem to takže do Cčka. Nechtěl jsem ho dát do Cčka. Do Cčka jsem ho nechtěl dát. Chtěl jsem dát buď do Bčka nebo do Ačka. Ne, do Bčka jsem ho chtěl dát. Do Bčka, jo, hodím asi někam sem. S takovým fajnový charakterem, myslím si, že je zrovna špatný, a hodím ho sem. Tak, nevím, co kam jsem ho chtěl přesně hodit, jsem možná trošku na tím uvažoval jinak, ale hodím ho do Bčka. Ty nehraje ta hudba, to je skafty, jo. The Amani never give up, we never forget, přesně tak. Tak, Zul. Mě štve, že tady není žádná hudba, já mám totiž úplně potichu, to je hrozný. Tak, Zul mě nepřijde jako velmi zajímavý charakter, hrozně půjde do Cčka. Zul půjde někam ke... Někam sem, možná trošku výš, možná maličko výš, někam sem půjde Zul. Mně nepřijde to jako takový zajímavý moc charakter. Zul ujde, ale není to opravdu nějaký jakože výborný charakter, prostě je to takový mech, BFA charakter. Tak, Uther, to je juicy. Tohle pojede do Eska. Šmoula Uther. Tohle pojede do Eska, nebudu počítat to, co udělají i Moira má lepší lore. Jo, asi jo. I když, to by zase neřekl. I když jo, možná true. Možná i tady půjde pod Gelbinat, jo. Bude tak akorát mezi tímto a tím. Uther, ten půjde rozhodně do SK, můžu na rovinu říct, krysak, to byl Zulak. Půjde do SK, Uther se mi velmi moc líbil, nepůjde za Bvon Sandyho, půjde před Sylvanas a půjde možná actually i před toho, před Tyriona. Takže aby ho hodil někam sem. Sem by někam hodil Uthera, Uther je výborný charakter, hrál velmi důležitou roli samozřejmě vár to své příběhu a měl výborný konec. Ne, víte co? Uther půjde ještě výš, když tak na tím uvažuju, Uther půjde ještě výš. Uther půjde nad naše orky. Ne, zase tak dobrý není. Nad Tyrande nemá. Pod Tyrande. Půjde pod Tyrande. Takhle ho dám sem. Je to výborný charakter, měl výborný konec. Hrál velmi důležitou roli. A myslím, že to prostě byl dobrý charakter. Tak, další. Valyra Sanguinar.
se se má by měl jít každý, tedy kapa, nebo vejdvat. Valíra půjde do... Poterande půjde, tohle půjde asi buď do Bčka, buď do Bčka nebo do Ačka, víte co, já bych to možná hodil sám, já bych to možná hodil tady do Bčka. Já bych to hodil jako velmi dobrý charakter, mně se Valíra celkem líbí, jen jdej do toho Ačka, já jdám do Bčka. Mně se líbí její charakter, Valíra Sanguinar je hodně dobře napsaný charakter, si myslím. Hrála ne zrovna nejdůležitější roli Battle for Azeroth, ale hrála svoji roli Battle for Azeroth, kde si myslím, že její charakter nějak nepokazili. A celkově i to, jak vyrůstala takové, je velmi zajímavé, takže to si myslím, že se tam zaslouží. Varian Vryn. Čete, take it away. Kam půjde Varian Vryn? Tohle zase nechám na chatu. Hele, možná můžete vidět fucking blesky venku, pokud mi to znova vypadne, tak se nedivte, lítají tady všude blesky. Ale snad ten stream zase nevypadne. Tak, Esko, Ačko. Spod Ačka, what the fuck, spod Ačka to by zase nedalo. Spod Ačka určitě ne. Vidím tady hodně Esek. A nemluvím o Nuklonovi, myslím ostatní. Jestli ho nedáš do S, tak máš průser. Je tak to, aby ho nedával do Eska, takže to bude do Dčka. Ne, kapa. Dám ho do Eska. Já myslím, že je to dobrý charakter. Lepší než Sylvanas. Lepší než Tyrion. Rozdělíme tady orky, víte co? Dáme ho sem. Mně přijde, že Saurfang má stále zajímavější příběh než ten, než Varian Vryn, ale myslím si, že má lepší než Garrosh a prostě všichni ostatní. Stále je to Esko, stále je to výborný charakter, stále se mi hrozně líbí a Varian Vryn prostě absolutně úžasný. Tak, máme tady tohle, dáme tady Velena. Kam dáme Velena? Velen se mi hrozně líbí, je to velmi dobrý charakter. Dal by ho do Ačka, myslím, že zaslouží vysoké Ačko. Byl jediný, co měla Sylvanas respekt. To je true, to je taky pravda. Já si myslím, že Velen by mohl hrát trošičku důležitější roli, trošku větší roli tady Váčku, ale mohl by hrát větší roli v příbu. To je tak divné, že nemám žádný zvuk, já tady jsou by úplně totálně potichu, tady neslyším žádný zvuk, ale počkej, já tady možná, whatever, fuck it. Velen, budeme pokračovat v tomto, Velen. Nebudeme tady dělat nic jinčího. Velena se dáme se do Ačka, myslím, že je to dobrý charakter, myslím, že je lepší než Gul'dan, ale nemyslím si, možná je lepší než Archimonde, víte co? Dáme ho pod Kel'tu záda. Protože mi to jako velmi fajnový charakter, líbí se mi tu jeho roli, kterou hrál na Argusu a to, co jsme se vlastně zažili především během Legionu a taktéž ohledně jeho syna, protože on měl syna, to spousta lidí neví, ale jo. Takže Ačko, toto by dá rozhodně do Ačka. Potom, co tu máme dál? Toto je ta, počkat, to jsme už dávali, ne? Nebo my jsme ještě nedávali? Já my jsme ještě nedávali tu Varísu. Varísa. My jsme dávali Alérii. Varísa. Once again. Já nevím proč. Vím, že Clea bude velmi naštvaná, ale nevím proč, ale já bych to prostě hodil. Bych to hodil někam do Bčka. Někam menší Bčko. Má lepších? Jo, teď mladší sestrička samozřejmě. Já bych to hodil někam do Bčka. Spodního Bčka. Mně nepřijde tak zajímavý ten její příběh. I don't know why. To se prostě tak nelíbil ten její příběh. Aby to dal někam sem. Přijde mi daleko méně zajímavý než Alíra, rozhodně. Ta Varisa patří do Bčka? Já si myslím, že patří do Bčka. Já si myslím, že rozhodně Alérie má daleko zajímavější příběh. Že to nemá jakože na to prostě, ona není zléka, tak nemá. A mi se tak její příběh nelíbil. Hele, možná ji dám před Talanji. Dám ji asi před Talanji. Ale jinak, nechal bych ji tady. Vol'jin! Máme tady ještě Lady Macaf? Je tady ještě Lady Macaf? Lidi, kam byste dali Vol'jina? Nejde mi jasné, co by napsala Lady Macaf. To je Vol'jin. Nemůžu mluvit, Pepega do chatu. Prostě tady dáváme tyhle, dáváme tady jednotlivé postavy z lore a umístujeme ji do Ačka, SK a takové podle toho, jaké mají lore. Dneska nepatří do Ačka, rozhřazuje, dobrý, už to mi vyslovil, rozhřazuje, dobrý, jsem výborný ty ve výslovnosti. Tak, Vol'jina, já bych dal někam do Ačka, nezaslouží si Esko, nemyslím, že se zaslouží Esko Vol'jin, kvůli jeho pozici jakožto Warchiefa Hordy, si nemyslím, že se zaslouží Ačko, ale bude velmi vysoko, bude někam sem čistě, z jednoho jediného důvodu, a to je Shadows of the Horde.
z jediného důvodu Shadows of the Horde půjde tady do Ačka, půjde takhle vysoko. Nelíbilo se mi to, co s ním udělali jako s náčelníkem, ej, mohli s ním udělat daleko více, ale a to celkově ten Battle for Azeroth, nevím, nepřišlo mi to zase tak moc zajímavý, jak jsme ho viděli jako ducha, ale do té doby jeho příběh byl úžasný. Jo, příběh hrozně úžasný. Do SK nepatří ani náhodou. To nemůžu úplně říct, jestli patří nebo nepatří do SK jakože náhodou, nebo 100% nebo ne, ale já bych ho umístil do Ačka. Já si myslím, že do Ačka patří. Tak, dvě poslední postavy, víte co? Dáme si první, nebo Vrationa, jo, ne, půjdeme postupně. Tady toho posledního nebudeme dělat, ale Vration. Kam půjde Vration? Vration půjde do... Vration půjde do Bčka? Vysoko v Bčku? Jo, Ačko 100%. Já bych ho dal vysoko v Bčku. Protože... Jo, já si myslím, že jo. Já to možná hodím ještě před Nozota, víte? Ne, víte co, actually ne, Vration je dobrý. Vration je dobrý charakter. Půjde do Ačka, kdy ho zatátou. Zatátou, že by ho dal. Seděl by tam actually, seděl by, má lepší příběh než Khadgar třeba. Já si nemyslím. Nemyslím, že má lepší příběh než Khadgar. Nemyslím si, že má... Možná sem bych to dal. Khadgar je stále před ním. Kde je ten poslední? Tento úplně poslední? Taky nevím. Jestli se najde tady někdo v chatu, kdo to ví, tak mi dejte vědět. Ale to byl nějaký důležitý mák, který byl v Dalaranu. Tenhle poslední. Je tak. Moje má 100% luxusní lore. Jo, moje má celkem fajnové lore. Takže. Not gonna lie, jako ona má dobré lore. A Vraton má taky dobré lore. Ten elf je Xavius, jsem to psal, Mitch vážně, what? What? Co myslíš? Co jsem psal nebo co? What? Nukleon si tady stěžuje. Tak či tak, jo, by the way, Xavius, já vím, že tohle je Xavius. Tohle je samozřejmě Xavius, já jsem nevěděl jenom tohle. Tohle to nikdo nezná. Toto je někdo, koho nikdo tady v chatu nemůže najít, přijít na jeho jméno, ty vole. To je Sunreaver, jeden z těch velitelů, který byl v Dalaranu a já nevím, který to je. Tak či tak, máme tady ještě Xaviuse. Xavius, kam by šel Xavius? Xavius mi přišel... Bčkový charakter. Zvětši to, dej mi minutku. Já bych to mohl najít, víte co, já to potom najdu. Xavius mi přišel jako zajímavý charakter, ale jeho lore mohlo být daleko více rozšířeno. Nemyslím si, že by měl nějaké moc velmi důležité role. Byl to úplně první satyr, který byl vlastně vytvořen, co mu dává plus. A taktéž zabil Yseru. A taktéž má velmi badass věc ohledně toho, jakože Emerald Nightmare, co mi hrozně líbí. Ale to je tak všechno. Jeho příběh není nějak úžasný. Nemyslím, že je nějak velmi moc zajímavý. A dal bych ho takhle do Bčka. Spíše spodní Bčko. Aethas. Je to Aethas? Myslím, že je to Aethas. To bude asi on. Aethas Sunreaver. Jo, to je Aethas. Aethas, ty vole. Felomelorn. Já nevím. Ten jeho příběh. I don't know. Of class hole, jo. Aethas to byl. Ne Arthas, ale Aethas. Jsem moc jeho příběh nelíbil, já bych ho dal někam do Cčka. Ze stejných důvodů, jako je třeba Matthias Scholl, takže bude tady někde poblíž jemu. To se prostě ten jeho příběh tam moc nelíbil. Já vím, že má celkem rozvedený příběh, především ho rozvedli během Mists of Pandaria, se napletu, v ukradení Divine Bellu, a taktéž tam bylo, ještě bylo později. Vím, že tam bylo v Mists of Pandaria a potom ještě se ukazoval později. Ale Aethas mi nepřišel tam moc zajímavý. Matthias Shav. Yep, Shava. Takže jo, já bych to hodil asi sem, já si myslím, že na to někdo musíme nějak moc uvažovat. Nevím, kam jinam by ho hodil, opravdu to není žádný jakože dobrý charakter, nebo aspoň mě moc nebavil. A jo, tohle bude náš tierlist, tady je náš tierlist, já doufám, že ta hudba je tady v pohodě, jakože já hudbu by the way neslyším, já totálně neslyším hudbu, tak se omlouvám, kdyby byla moc na hlas, ale tohle by bylo naše umístění všech charakterů v lore. Já můžete vidět, máme tady všechno tohle umístění, nebudu se znovu k tomu vracet, ale tohle by bylo moje umístění pro všechny lore charaktery. Opravdu si myslím, že to jako je to. Myslím, že je to celkem spousta charakterů je tady trefená. Jsou tady některé charaktery, které možná nejsou na místě, kde by měly úplně být. Ale myslím si, že jakž tak jsou tam, kde si zaslouží. A snažili jsme se opravdu dívat na více věcí. Snažili jsme se dívat na to, jaké mají lore, jak ho mají rozvedené, jak je napsané především. Rozhodně jak je napsané, protože to je velmi důležité. Jakou mají tématiku, tak též třeba jako takový Sargeras je tady v Esku, čistě jenom díky tomu prostě, za prvé jo, ten má výborné lore, je výborně napsaný, ale tak též prostě kvůli té tematice, že je to ten Prime Evil, je to takové to jedno z největších zlo, jakože které jsou celkově na Azerotu a tak též jak kdyby v celém kosmu, to je z toho důvodu se zaslouží tady to Esko, ale je to prostě tak, brali jsme v pota samozřejmě spoustu různých věcí, ty nejhorší charaktery, s těma rozhodně souhlasím. Falstan, myslím, že je to Falstan, pokud se pletu, tak mě opravte, ale Falstan, Halduron, Magatha, Draka,
Jak se jmenovala? Ta kravka, víte co? Dcera Bolvara. Jsem vůbec neměl rád její lore. Anténa, jak jsem ji říkal, Romath, Gallivix a potom ten Rokhan. Takže jo, to s tímto hrozně souhlasím. Talia, já to úplně zapomínám. Takže s tímhle hrozně souhlasím. S tímhle si myslím, že taky celkem by mohla valná většina souhlasit. Myslím. Potom Bčko, to už je trošku diskutabilní. Ačko, tak teď může být diskutabilní. Ale Sko, si myslím, že tady jsou charaktery, které si to opravdu zaslouží. Tyhle dejí do Cčka aspoň. Ona je v Dčku, samozřejmě že v Dčku, budu mít. Hej, nedám do Cčka, to se nezaslouží. Ale ne, víte co? Budeme dneska už končit, tohle by bylo všechno, proto kdybyste se chtěli podívat. Tady to celé je, počkej, můžu dát tady celý list do toho? Tady takhle nějak to můžu dát, abyste viděli úplně celý list. Ale jo, tohle by bylo pro náš list. Koukněte se pod ještě na jedno video, poslal bych ti odkaz. Mně funguje ten zvuk, já už budu končit, už jsme tady velmi dlouho, už jdeme velmi přesto. Přes celkově jakože jak jsme tady měli být dlouho. Ale jo, tohle bylo všechno pro dnešní stream. My někomu ještě hodíme hosta, tady zůstaňte. Můžete vidět tohle teda nakonec, jak jsme to rozdělili. A na YouTube, tohle už tady vlastně budeme končit, takže tohle je všechno na YouTube. Všichni, co tohle sledují na YouTube, děkuji, že jste to sledovali. Tohle je list, jak jsme ho vybrali a podle toho to se řídím.